Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jsem již říkal odpoledne, dnešním hostem Studia Beta je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a doufám, že si zase docela pěkně popovídáme. Tak taky těším se na naše povídání, těším se na živé dotazy posluchačů a přeji všem hezký večer. V první řadě zhodnotíme nejdřív to vystoupení na té na tý primě. – Včera. včera – Včera. Já jsem se na, na televizi po dlouhé době díval, protože hmm. já jsem to nedívám, ale tohle jsem chtěl vidět. Jsem... A byl jsem z toho zhnusen. To, to mi, je, co říkáš na to, že oni, ta televize Prima vůbec nedala těm politikům, všem, co tam byli, možnost se vyjádřit. Já jsem to neviděl od začátku, vy jste tam měli možnost nějak delšího vstupu, protože potom komentovat za 30 vteřin, teď je to nesmysl. No, jak jsi tam cítil? No tak, uh, tak já jsem se s tím až tak problémy neměl z toho pohledu, že já jsem zvyklý, jak mi jak často v pořadu skočí do řeči, třeba na barandově a, a tak podobně, tak jsem zvyklý už ty myšlenky koncentrovat a jít prostě k věci a, a, a mluvit konkrétně o našem programu a co navrhujeme nebo co jsme prosadili. Hm. Takže spíš mi připadlo, že s touhletou dramaturgií mají problémy ty z těch jiných stran, uhum. protože než se dostali k něčemu, co řeknou, tak vždycky zaslo světlo, a moderátorka řekla 30 sekund. No takže samozřejmě já bych se rád vyjádřil díl, abych něco mohl vysvětlit, ale já jsem to pochopil, já jsem to teda nevěděl předem. No takže já jsem to řešil tak, že jsem si vždycky na papír, co jsem měl před sebou, tak jsem si rychle skoncentroval to, co chci říct a udělal jsem si poznámky rychle abych si napsal třeba dva, tři body, aby, ne, se, mi, aby ne, se mi to ne. vešlo do těch 30 sekund a takovou metodu jsem prostě použil a uh, to znamená, vždycky jsem to jakoby stihl aspoň něco říct, co jsem chtěl, ale jinak on je taky otázka, no, já mám těch podnětů teda víc, že se to taky divákům nelíbilo, uh, to, jak to bylo krátký, jako ty vyjádření, uh, těch jednot, jako to, jak to, to, jak to ta televize prima, jakoby, maturgie, no, no jakože omezila to na těch 30 sekund, na druhou stranu, ono, když je tam osm politických strán a chtějí probrat víc témat, ne třeba jenom jedno, dvě. No, tak si prostě ta prima řekla, chápu, že si řekla, no, tak to musíme zkrátit na maximum. Nicméně 30 sekund je dost málo. Teda Já bych v takovém formátu, bych uvítal třeba minutu ano. pro každýho, protože za tu minutu už toho opravdu můžete vysvětlit něco. Že ti 30 sekund jsou jenom hesla, v podstatě. To ano. jsou jenom tři hesla. Jo, <sí LC2> tak. takže souhlasím s tebou. Myslím, že ta minuta by byla lepší než 30 sekund, že diváci by se mohli třeba trošku aspoň něco víc Vy, Vycházím z toho, že ty ostatní, co tam vystupovali, všichni, hmm. tak od Babiše je šlachtou na druhém konci konče, tak ty tam v podstatě neřekli nic. Jediný, kdo, si, kdo si tam říkal o programu, si byl jediný, si byl ty, který si tam prosazoval program. Babiš napadal jenom, proč tam nebyli, proč tam není Bartoš, ten strašlivý stan, ten Rakušan, Rakušan tak ten zase napadal jeho že jo, no nejvíc tam fascinoval šlachta, který říkal, že chtějí sněmovny kvůli korupci. On, který 20 let byl šéfem oddělení policie na korupce, nikoho nechytil, tak teďka to chce. No ale <laughs> eh, opravdu hmm, bylo to, bylo to, v řekl bych, že to nikomu nic neřeklo. A navíc tam byla zmanipulovaná to hlasovací zařízení. My jsme to zkoušeli a hlas o Okomory tam se nedostal. Jo? Zkrátka tam a za druhé si tam na Facebooku a na sociálních sítích naháněli asi Piráto stanu a spolu. Zkrátka, myslíš si, že nějakým způsobem vůbec to mohlo lidem, kteří se tam šli chtěli něco dovidět, něco o těch politických stanách říct? A víš, že si myslím, že jo, a já ti řeknu právě, ty, ty jsi to naznačil, já jsem se snažil, protože já jsem pochopil, že je jako málo času opravdu, tak jsem se snažil mluvit o programu a snažil jsem se představit, co prosazujeme pro slušný lidi. Ano. No a to, proč právě ti ostatní se moc nedostali k programu, bylo, protože se tam vždycky vzájemně napadli a začali se hádat. Ano. No takže logicky potom uplynulo 30 sekund a potom jim tam zasli světlo v primě a vyplý mikrofon, takže on když chtěl něco říct, tak už nemohl. No tak to je už věc každý od toho politika, že se tam vždycky dohádat. hádat, jo, ale já jsem to tam sám řekl v té debatě, že se tady pořád všichni ostatní hádají a že já bych rád mluvil teda o programu, že se o to nebudu zapojovat. Přeci lidi jsou znechucení těma hádkama. No a když to, když tohle vidí, že se všichni hádají, já si myslím, že to není dobře, protože já jsem se těch hádek vůbec neúčastnil. Ale ne. to se tam pořád hádají vzájemně, ale všimněte, že sp se těch hádek vůbec nikdy neúčastní. Je to dobře, protože tam jsem četl komentáře tady na Facebooku, tak tam hodně lidí komentovali, že jediný, kdo tam říkal, mluvil fakticky a o programu byl bylo Kamura. No tak, tak se vám děkuju, děkuju za pochvalu. Na druhou stranu je na místě i skromnost a já samozřejmě teďka jdu z debaty do debaty, za to jsem rád, že jsme trošku prolomili ledy a aspoň malinko, byť byť do otázek Václav Moravce, mě Česká televize nepozvala už sedm let, tak čekají mi zase ve středu jsem ve středu, no to jedu do Ostravy, protože ve středu večer jsem pře v převolební debatě 24 z Ostravy, mm, takže mm, tam mm. budu od osmi a protože jsem lídrem za, za Moravcov se kraj, ano. no tak čtvrtek je zase narvaný, tam mám v poledne mám rádio Impuls a a večer máme, večer máme, myslím, o 6 debatu na, na televizi Seznam, předvolební debata je. No a pátek, tak tam mám, tuším, o 6 je to frekvence jedna zase, jo, takže je to jedno za druhým, mám hmm. taky barandov a samozřejmě prima teďka bude klíčová ta, ta prima v neděli večer. Ta bude úplně klíčová, nebo takhle klíčová, to je vlastně hlavní debata na primě. A tam jsou pozvaní už jenom čtyři politici, <kly> A si je tam pozvaný uh, Babiš, Bartoš, Fiala a já, jenom hmm, čtyři. Hmm, hmm, hmm. A je to, je to zároveň i na, i na, televizi Prima, nejenom na CNN. Bude to od 8. neděli za týden a tuto neděli v podstatě už. A je tam velmi teda to hlasování, opět hlasování. To bude ale, zmanipulovaný. No pozor, ne? ale ono už z kraje, už, už je to jako dost nevýhodný pro nás. Protože představte si, že po první hodině vyhodnotí, kdo z těch čtyřech, kteří dva z těch čtyřech mají nejvíc hlasů, a ti se účastní té druhé hodiny. A ty první dva vypadnou. Takže v podstatě my, protože jsme preferencema v tuto chvíli těma oficiálníma preferencema na čtvrtém místě, tak samozřejmě nám to docela stěžuje situaci. No a navíc já, když jsem viděl tohleto hlasování, protože, protože jako taky lidi psali, jako jo, jak, ty, jak je to možný, že vlastně... Teďka mi zrovna mi dneska říkali dva lidi, protože já jsem byl ve studiu, takže jsem to nemohl sledovat že jo, na obrazovce. Ale že prý hned, jak spustili hlasování, tak ODS už tam snad mělo 23%, no, nebo co? No, no, no. no, jako, takže to jsou takový, to jsou takový otazníky. Divný, divný zážitost. Jdeme dál. No, takže jsem vám chtěl poprosit, kdybyste se dívali, v neděli večer od 8 hodin na televizi Prima taky, je, jestli souhlasíte s tím, co SPD prosazuje, tak prosím poprosím, poprosil bych vás i příbuzné známy, jestli byste nehlasovali a ať je to hlasování, někýkoliv, tak prosím o podporu, aby jsme tam aspoň důstojně zabojovali. Jasně. Tomio, tady jsem nedávno slyšel názor, že byste se měli zabývat i velkým nebezpečím, který nám teď hrozí. Díky tomu, Nesmyslnému zelenému údělu. Máme tady zásoby na 30% normálu plynu. Jak to bude řešit SPD, když my vyrábíme elektrickou energii, dodáváme ji do Německa za baltrové ceny, protože to je. My musíme kupovat elektriku ne sami od sebe, ale z energetické burzy, která, já mám dojem, že v Amsterdamu. A takže se očekává, že v zimě, kdy nebude sluníčko, nebude foukat, takže bude hrozně málo letných, že se můžeme dočkat i blackoutů. Druhá věc, ta energetická situace, 30% zásoby plynu. Teďka nám rusové, díky tomu, jak se chováme, přitahli ty. A zase, Dneska jsem četl, že Viktor Orbán podepsal s Putinem smlouvu na přímé dodávky plynu do, do Maďarska, ale my, i když ten plynovod původně vede přes nás, tak to kupujeme od Německa. Jo. Jak to budete řešit, pokud se dostanete do vlády? Tak ten zelený úděl EU, ten Green Deal, to je opravdu obrovský problém. A tady se to tutlá. Tady se o tom schválně nemluví, protože ty média v podstatě podporují Evropskou unii a kromě SPD v podstatě všichni politici, co jsou ve sněmovně, tak uh, my se o tom snažíme samozřejmě mluvit. Uh, problémem je, že ten Green Deal v podstatě úplně zlikviduje peněženky našich občanů a i naši ekonomiku. Anu. Já vám řeknu proč. Protože vlastně do roku 2035 uh, je potřeba přejít v podstatě na takzvané obnovitelné zdroje. Česká republika ale nemá obnovitelné zdroje dostatek. My nemáme ani prudké řeky, abychom mohli, abychom mohli generovat dostatek energie z vodních elektráren. Nemáme ani dostatek větru, aby se mohli generovat, a to už vůbec nelze ani z větru generovat tolik, co prostě nám přináší třeba teplné no. elektrárny nebo jaderné elektrárny. Dneska si vemte, že 40% naší, co 40% naší energie je z uhelných mhm. elektráren cca 40% v plus minus jsou, je vlastně jaderná energie, no a zbytek jsou prostě další záležitosti. A teď je problém v tom, že my v podstatě, jestli budeme zavádět tak ty elektromobily a zruší se například spalovací motory do roku 2035, což ale tak v podstatě na to, aby se mohli vůbec dobíjet všechny ta auta, kdybychom nahradili současná auta v České republice elektromobily, tak musíme postavit dalšího 1,5 Temelínu, no, což není možné, protože výstava jaderné elektrárny trvá 9 let. a Jak víte, tak to tady s blokuje ta koalice spolu a Piráti stán. Takže se to všechno zdržuje a jestli nezačneme ano. do roku dva, d, d, 2024, tak už, nestav, už, už, už nestihneme ani dostavu, dostavu těch bloků v těch dukovaných a to ani nemluvě o nějaké o nějakého Temelínu. No takže my v podstatě ten Green Deal, protože v podstatě se jedná o monopolní nabídku, že bez alternativních zdrojů, tak v podstatě to přináší zražení energie. A to už ani nemluvím o tom, že na ty elektromobily tady občani nebudou mít, že budou drahý a nebude alternativa. No takže třeba lidé a většina lidí v České republice nebydlí ve městech velkých, takže ráno potřebuje táta do práce prostě třeba 10 km do nějaké třetí obce, čtvrté obce do města. Se do té práce ani nedostane, protože nebude mít auto logicky. No a samozřejmě razantně stoupá cena energii. Takže i to, co dneska vidíte, že stoupá cena energii, to je už kvůli tomu zelenému údělu EU. Tady bych rád zdůraznil, že na ten zelený úděl EU kývl Andrej Babiš v loni. V loni tato vláda hmm, hnutí ANO, ČSSD a KSČM i za podpory jiných opozičních stran, protože ty jsou ty podporují Evropskou unii, ty Piráti a takové spolu, tak odsouhlasili i pro Českou republiku ten zelený úděl. Bude nás to stát nákladově, jenom abyste viděli, odhaduje se, že to bude stát několik set miliard korun vůbec ta implementace toho Green Dealu. To za nás to zničí úplně rozpočtově, i stát to zničí úplně rozpočtově a e, dochází k tomu zražení. Proto je to šílený, Protože si vemte, že ta Evropská unie spolu s současnou vládou Andreje Babiše žene občany do situace, že průměrný slušný občan, pracující občan ani nebude mít na to, aby si zaplatil elektřinu doma. Proto, jak víte, tak vláda Andreje Babiše e, přišla teďka s takzvanými energožebračenkama. Jo, já tomu říkáme energožebračenky. To znamená, že nízkopříjmoví lidé, kteří už, nebudou, už nemají teďka na elektřinu, nebudou mít, tak, do, tak budou dostávat vlastně dotaci na to, aby měli vůbec elektřinu. No, to je bláznivý svět, úplně. Během krátké doby už nebudou mít na elektřinu ani středně příjmové skupiny, protože to zdražení té elektrické energie se předpokládá ve stovkách procent. No, Slyšíte no. dobře? Ne 10 procent, stovky procent. To znamená, jestli dneska platíte třeba 2000 měsíčně, budete platit 6000 měsíčně, tisíce měsíčně. No, je to úplně neuvěřitelné, jako, jako na to lidi nebudou mít. No, to znamená, ta ideologie, toho, ta úplně ta, řekl bych, radikální zelená ideologie, kterou prosazují právě Piráti, strana zelených prostě v Evropské unii a prosazuje ji přesně ta koalice spolu a taky Andrej Babiš, ale řekněme si na rovinu, ČSSD to taky proto zvěla ruku a komunisti taky, tak v podstatě to je úplně bláznivá ideologie, protože zlikviduje to i naší ekonomiku, protože naše ekonomika je závislá na automobilovém průmyslu, takže to zvýší nezaměstnanost samozřejmě, v České republice lidi nebudou mít práci, e, přináší to obrovské zražení, protože když se zdraží energie, tak se zdraží chleba a už jste toho svědky dneska, e, zdraží se materiál ještě víc, jako e, zdraží se práce, všechno. Ale pozor, platy zůstanou stejné. Jo, a výše důchodů zůstane taky plus minus stejná. Jo, tak samozřejmě o nějakou valorizaci. Pakliže to bude jako dosud. To znamená, je to dnes mimořádně šílený a nebezpečný plán, do kterého nás navezla současná vláda. A lidi si to neuvědomují podle mě, protože my jsme o tom teďka natočili hezký video s Ivanem Davidem, když tak sem prosím mrkněte na můj YouTube kanál, kde vysvětluje právě Ivan David Green Deal, protože on je členem zemědělského výboru v Evropském parlamentu a vysvětluje to tam, vysvětluje to tam hezky lajcky, aby to každý pochopil. A je potřeba odmítnout ten zelený úděl. Ale musím vám říct jednu věc. K tomu, abychom odmítli ten zelený úděl EU, takzvaný Green Deal, Máme jediný řešení a to je vystoupit z Evropské unie. Není jiné řešení. Není. není. V případě zeleného údělu není jiné řešení. Za my bychom museli vystoupit z Evropské unie. A mimochodem, já tu, já tu posunu to ještě dál. Asi i posluchači Svobodného rádia ví, že teď se řeší ten spor s Polskem. Jedná se o ten Důl Turov. A víte, proč Poláci nechtějí ustoupit? Ano, to je jednoduchý důvod. Protože právě kvůli tomu zelenému údělu EU protože ten důl Turov jim totiž dělá 7% energetické, vlastně jim dodává to uhlí z toho Turova, pokrývá 7% energetické spotřeby celého Polska dokonce. Taky mají hned vedle elektrárny. No jasně, ale celého Polska, 7%. No, no. To znamená, Poláci <coughs> radši platí pokutu, radši platí pokutu, než aby zavřeli ten Turov. Protože v okamžiku, že oni zavřou ten Turov, tak oni se stanou vlastně energeticky nesoběstačnou zemí přestanou být kontrolu nad cenami elektřiny, budou vydíratelný cizině samozřejmě a, a, oni se tomu budou bránit za každou cenu. Já to jednání s Polskem nebo tu situaci kolem toho dolu Turo považuji za obrovský selhání vlády Andreje Babiše, to znamená hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM, protože místo, aby vláda Andreje Babiše jednala, a už měla jednat dávno, Jo, už měla jednat dávno, dávno, ten, ten, problém se táhne už roky a, a věděli jsme o tom. Tak vlastně to nechala dojít do situace, že o tom rozhoduje Evropská unie, Si jste si všimli. Takže, no a Evropská unie, ty jsou za úplně ukradený naše vztahy s Polskem a za druhý ta pokuta, kterou platí Poláci, Tady totiž Evropské unii? Ano, přímo Evropské komisi. Ano, ano. ano Evropské komisi. Obrovská částka není půl půl miliardy, ne, půl. Uh, 1,7 no, jsem... milionu denně. Ano, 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 ano. Takže velká částka. Takže místo, aby vláda Andreje Babiše jednala bilaterálně s Poláky, Protože my, Poláky, potřebujeme i pro naši budoucnost, pro naši existenci do budoucna v rámci V4, -ky. protože oni mají 40 milionů obyvatel. Evropská unie se na nás vykašle, ale s Polákama, s Maďarama, se Slovákama tu V4 my musíme utužovat a vzájemně jednat. To znamená, Andrej Babiš se na to prostě vykašlal úplně. ČSSD taky, který je ve vládě, ve vládě a komunisti, který vládu, vládu vlád drží, tak to mlčí. My jsme se měli dohodnout za prvé s Polskem bilaterálně, ať, ať platí tu pokutu nám a za ty peníze, co už by nám dávno mohly platit nám do kapsy, tak už se mohla dělat, u, už se mohly dělat různé kompenzační programy nebo Uh, už uh, tam jsou problémy s vodou a tak dále, tak už za ty peníze se mohlo něco dělat. Ale ty Poláci se budou, budou bránit zuby nechy tomu uh, zavření toho. Uh, oni ho nezavřou, on už to říkal ten. No, jasný, ho nezavřou. no jasně, že ne, protože i protože 40 milionů, no tak oni na Evropskou unii se můžou vykašlat z vysoká, že Evropská unie potřebuje je, že okolí zemědělství a tak podobně. No a kdyby Poláci vystoupili z Evropské unie, no tak se to bortí celý, že? No, první stát, který vystoupí. No protože 100 celý. milionů lidí by vystoupilo, protože no. Britů je 60 milionů nebo 70. Do toho 40 do Polsko, no tak to se do už úplně celý, že jo? Takže Poláci mají jako výbornou vyjednávací pozici, že jo? A na ně si jen tak jinou netroufne. Ale co jsem chtěl jako upozornit na to jo? Že podívejte se na rozdíl mezi Polskem, kde je vlastnická vláda, a mezi Českou republikou, kde nemáme vlastnickou vládu. Takže my nejsme ani potravinově soběstační, na rozdíl od Poláků, jako jo, kteří si velice dobře dávají majzla na to, aby měli dostatek produktů, masa a prostě zemědělství. To si všimněte, že jo? A mají, jsou energetickou soběstačnost si hlídají. No a u nás se podívejte, jak to funguje. Potravinové soběstační nejsme, proto máme taky vysokou inflaci. protože bychom byli potravinové soběstační v základních potravinách, které lze pěstovat na území České republiky? To jsme ještě v 90. letech byli. Mluvím o bramborách, o, o vepřovém, o, o cibuli, o mrkvi, Petrže, že o tyhle ty základní naše potraviny. O vězí. Ano. Tak samozřejmě, samozřejmě je to důležitý protiinflační, protiinflační mechanismus, protože když můžete kontrolovat cenama, prostě domácíma cenama, domácíma produktama, když můžete vlastně konkurovat do vozu, no tak pochopitelně pochopitelně ta inflační křivka stoupá méně. To samé energetika je strašně důležitý a to o mě známo, že nejsem nějakým fanouškem jaderné energetiky. Nicméně všichni víme, že Česká republika nemůže udržet, energetickou soběstačnost bez jaderné energetiky. Proto já jsem pro to, aby se dostavilo, aby se dostavil ten, ty, ty dva bolky v tom, prostě v tom temelíně, protože my, my, jestli to nedostavíme, tak od roku 2035 budeme muset energii dovážet. A teďka, když to skombinujete s tím Green Dealem, tak je to hmm. úplná katastrofa pro Českou republiku s tím zelením. No to je katastrofa, to nás vlády ženou do katastrofy. No a když vidíte ten přístup Pirátů a hmm. kolice spolu, který prostě poskak, doslova poskakují, jak Brusel píská, no to je absolutní katastrofa, musím říct. Jo? A lidi se nedoplatí. Lidi se nedoplatí, teď už začínají tyhle ty jako pro, pro nízkopříjmový lidi, za chvíli to bude prostředně příjmový lidi, jako jo, za chvíli už to bude i pro bohatší lidi, protože tyhle ty, jako to, to jsou tak razantní nárůst energií. No já předtím varuju a bude to velký téma, pak když SPD bude ve vládě, tak se toho chopíme hned a ten Green Deal je potřeba začít jednat a no, no, nějakým a způsobem tohleto to zamezit. Tomu. Je to potřeba, to, je, to s tím všichni souhlasíme. A to se týká každého z nás, <laughs> ano, i každýho Z nás, že každý platíte tu složenku na a podívejte se, jak to a Každý máme plyn. No, no jasně, plyn nebo elektriku. No tak bude to, že jo. Obojí dojíždraž. Obojí dvojí, přesně tak. To mi ale tady zjist nastává problém. Tady máme dvě, v podstatě je tady hrozně špatná situace do voleb. E, ideální by bylo, aby vyhrála e, SPD, aby měla, já nevím, 40% a tím pádem by si mohla sestavit vládu sama, což jako je utopie. Ale na jedné straně máme Pirátostan plus spolu. Který už se na to vládnutí opravdu klepou. Teď jsem někde přečetl, že když se spočítali ty preference, co oni udávají, jsou to samozřejmě cinklí, že jo. Takže už mají 102 mandátů, ale, uvidíme až v oblách, ale. Druhá alternativa je SPD, a ano, vy nemáte s kým sestavit vládu nebo koalici, než s ano protože nepočítám vůbec se so sociální demokracií, to nemá cenu počítat, ty tam, ty tam samozřejmě ani nedostanou. Jestli se tam dostanou komunisti, tak s odřenýma, s odřenýma, ušima přes 5%. Co bude SPD potom dělat, když tam jiná možnost sestavení vlády nebude a nepředpokládám, že by SPD šlo do koalice třeba s Piráty nebo s ODS a Topkou. No, tak s těmi extremistickými piráty, to je v podstatě, tam je jasný, že s nima není ani možná domluva dokonce. Jo. Já ji znám čtyři roky a oni natvrdo říkají: Prosazujeme euro, prosazujeme přijetí eura, prosazujeme migranty, pořád pořád píšou a přemýšlejí přemýšlí nad zvýšením daně, daní na nemovitosti pro běžné občany, na byty a podobně dokonce teďka v červnu přišli ve sněmovně s návrhem, aby se z občanského průkazu vymazal údaj muž a žena, protože prý je víc pohlaví. Hmm. No toho je, jako, to je úplně neuvěřitelný, co oni prostě plácejí za blbosti. No a tady s nimi prostě není dohoda žádná, protože to jsou prostě, to jsou prostě levicoví z mého extremistický aktivisti. Takže oni nechtějí ani dělat ústupky. No a jako samozřejmě divím se koalici spolu, ODS a podobně, hmm. protože Líder koalice spolu Petr Fiala řekl, že jedinou alternativou, s kým oni půjdou do vlády, jsou Piráti. No, no. Takže kdo volí ODS, a lete, tak volí Piráty. Je to vlastně to samý, že jo, v bl ledě modrým. A což je, což je docela smutný. A pro nás to znamená co? Takže my v tuto chvíli první krok je, že prosím prostě všechny občany, chtěl jsem vás poprosit znovu o podporu SPD, Abychom netříštěli síly, protože dneska už je jasný, kdo se do sněmovny dostane a kdo ne. Je zcela jasný, že se do sněmovny nedostane ani trikolora, ani volný blok, no takže ty hlasy, hlasy přijdou v ale oni přijdou nejenom v ale jak píšu v našich novinách na vlastní oči, jak píšeme, na základě nového volebního zákona se ty hlasy pro strany do 5%, že oni se tam nedostanou, tím pádem musíte mít přes 5% a to oni mít nebudou. Tak, tak se přepočítají poměrně těm stranám, co se dostali přes 5%. To znamená, paradoxně ten, kdo volí trikoloru nebo volný blok, tak přidává hlasy pirátů. Ale i šlachtovou přísahu. No, jasně, Protože no, že ty nejsou pod 5. Ty neži... jsou, podpět. jsou už pod 5, protože no. neříkají vylídlí, že jo, jak to. A ty jsou pod pět. No, jsou dlouhodobě pod pět. To, to znamená, kdo vlastně by dal hlas těmto lidem, tak je to škoda z toho pohledu, že potom po přepočítání tyhle ty hlasy pro ty strany do, do 5% se poměrně přepočítají těm stranám přes pět. Takže paradoxně všichni tyto občané bohužel potom podpoří přesně tu opačnou stranu, než si přáli podpoří Piráty, podpoří vlastně paní Pekarovou a Damovou z koalice hmm. spolu. A to je přeci katastrofa, jako protože dneska ten volební zákon, ten nový volební zákon, i přepočítávání hlasů je mnohem poměrnější, než to bylo dosud. To znamená, v podstatě ten rozdíl může být jeden, dva mandáty, a pak tady čtyři roky kvůli tomu budou vládnout piráti, protože vlastně z těch propadlých hlasů volného bloku a trikolory a pana Šlachty to dostanou piráti potom, že v poměru víc. Že jo, jo? Ano, ano, ano. jo, než SPD třeba, jo. nebo uvidíme, jak to dopadne, ale je to tak, jsou tam kolice spolu piráti. To znamená, to je, to je taková moje prozba, na to říkáme na našich mítincích Český armárk, já vím, že třeba všichni nemusíte mít rádi o Kamuru, ale máme další osobnosti, tam máme Ivana Davida, Jardu Foldinu, Jaroslava Baštu, Radim Fialu, další Jirku Kobzu a další... Kdy prostě SPD není jenom o Kamurovi a je to taková velká prozba, abychom netříštili teďka hlasy, protože přeci, co může být pro nás horšího, než když tady budou vládnou piráti, tím pádem končí Česká republika, končí naše suverenita, budeme tady zahlceni migrantama různýma a podobně, jo, jo, zdraží vám úplně všechno. Jako takže takže tohle to je teďka jako ten nejdůležitější problém, kterým se, který jsem chtěl říct. No a po volbách. Když to všechno dobře, no protože SPD je v podstatě jediná vlastenská strana, která má má jasnou volitelnost, ukazuje se, že dokonce i dvouciferný výsledek, to znamená, může na se sestavování vlády. No a to je, to je prostě strašně důležité, abychom prosazovali program a hlavně zabránili těm různým excesům, že jo? A nebo zabránili tomu, co, co je proti našemu programu. O tom to je, to je to důležité. No a, a znovu říkám, ten rozdíl může být jeden, dva mandáty, to znamená, vlastně nám, nám můžou chybět třeba to procento dvě, co dostane třeba já dohromady trikolora, volný blok, nevím, šlachta, nevím, kolik to bude procent dohromady, ale rozhodně ne přes pět. A teď si vemte, kdyby tyhle ty hlasy všechno, všechny dostalo SPD, tak samozřejmě potom to 100% bude na ta vláda. No a můžeme naplno prosazovat no jo, ale, už za měsíc náš program. Ale jak to Mio, když ty si jasně prohlásil, že s Andrejem Babišem do vlády nepůjde? Tak, Nepudeš. Tak a co se týče vlády... A lidi se na to hodně ptají. Co se týče vlády, tak samozřejmě my budeme zaprvé jednat se všemi stranami, které, které občaně, občané poslou, pošlou do sněmovny, to nemám moci já, to rozhodnou občané ve volbách. No a my se pak podíváme, hnedka samozřejmě se podívám na to, kdo tam je a hlavně, jak to vychází početně. No a samozřejmě sednu si s každou stranou, která bude chtít jednat o prosazování našeho programu. Dnes už víme, že Piráti jednat určitě nechtějí, protože mají program úplně opačný, koalice Pirátů stán. Paní Pekarová taky ne, že tam má program, to se vlastně rovná Piráti, mm -hmm. že o programově. takže uvidíme, koho tam do pošle a sedneme si s nima. No a budeme tím pádem se všemi, takže budeme se jednat i s nutím, ano. No, budeme jednat ale i s jakoukoliv další stranou, která se s námi bude chtít bavit o prosazení programu. Ale samozřejmě naší podmínkou, to určitě jednou z těch podmínek, z které nemůžeme uhnout, jakože vím, že je potřeba udělat kompromisy, hmm. tak je zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o vystoupení z České, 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 republiky z EU a z NATO. Že my jsme vlastenecká strana a z této podmínky tím pádem nemůžeme ustoupit, protože každý vlastenec samozřejmě si přeje rozhodovat, o své budoucnosti ve své zemi, pochopitelně. No. Takže tady je zase rozdíl s Trikolorou a s panem Šlachtou z Přísahy, kteří řekli, že žádné referendum nechtějí. Že jo? Oni dokonce říkali, že vystupovat z EU je dětinské, řekl Klaus mladší z Trikolory a pan Šlachta řekl, že žádné referendum, žádný Čech. Mm. Takže tam jsou taky dost velký tak to nejsou, ale, ale, vás, já ale, že to, to, nejsou, ale to nejsou ale strany tím pádem, že, že vlastenecká strana nemůže být proti referendumu o, o suverenitě no, no. České republiky, to je úplně logické. Že? Tak a e, takže s ano jednat budeme taky určitě, protože ti se tam taky určitě dostanou, ale za prvé určitě neustoupíme z té podmínky referenda, že to nemůžeme jako vlastnická strana z toho nikdy ustoupit. No a za druhý určitě, a říkal jsem to, že by premiérem měl být někdo jiný než Andrej Babiš. A ten důvod je jednoduchý. Přeci podle i zveřejněných průzkumů, a proběhlo to všema médiama. důvěra vlády Andreje Babiše klesla z nějakých 50% na pouhých 20%. To znamená, nemá ani logiku, aby se SPD účastnilo nějakého projektu, kde by byl premiérem někdo, kdo, kdo dovedl vládu pouze, na pouze 20% důvěru. Takže si myslím, že by hnutí ano mělo vygenerovat někoho jiného v takovém případě do diskuze, jo, ale uvidíme, jak to dopadne. No a já si neumím vůbec představit, že by tím premiérem měl být znovu Andrej Babiš, protože my chceme, my chceme být součástí nějaké vlády, která bude úspěšnou vládou. Ne. A mimochodem, takže uvidíme, jak to dopadne. Já neříkám, že půjdeme s Anem nebo půjdeme s někým jiným, prostě budeme jednat. Určitě nevyměníme náš program za nějaké kolítka, jako to dělá ČSSD, to určitě ne. Já prostě půjdu vždycky za programem. O to je to těžší pro ty ostatní, ostatní strany, protože ví, že o kamuru neuplatí. Jo, jako, a že mě nemůžou dát nějakou funkci a za to budu hlasovat, jak stroj bude hlasovat SPD, což přesně předvádělo ČSSD a taky KSČM, protože jim ty preference klesly, jako jejich voliči to vidí. No a předvádí to lidovci dlouhodobě, že jo, jako například. A, a e, uvidíme, jak to dopadne, uvidíme, jak to dopadne, ale podle mých informací Andrej Babiš chce, chce stejně kandidovat na prezidenta, že jo, akorát, že teďka právě ví, že by, že by nevyhrál ve druhém kole, protože příliš rozděluje společnost. Proto i on přemýšlí ve skutečnosti nad tím, že už nebude premiérem, protože potřebuje rok do prezidentských voleb, aby se, aby se odstranit štil nebo aby přestal mít tu stranickou nálepku, aby se mohl rozkročit, aby měl větší šanci na druhý kolo. Takže ona ta diskuze o tom, aby Andrej Babiš nebyl už premiérem a aby tím premiérem byl někdo jiný, ať to bude kdokoliv z jakékoliv strany, ona ve skutečnosti už v těch hlavách tam probíhá, víte? Ale on už to sám řekl dokonce, že ani po vyhraných volbách, Není přece nutné, aby on sám řekl o sobě, aby Babiš byl premiérem. Jo, nejsme stanou jednoho muže tehdy, řekl. No, takže... Jo, takže já jsem děl říct, takže já jsem už jako zaslchl nějaký, no Kamura říká, že budou dělat vládu s Anem, ale já jsem nic takového neřekl. Jo, To zase zlé jazyky mi to vkládají do ús. Já jsem nikdy nic takového neřekl. Já jsem řekl, že nejprve voliči rozdají politické karty ve volbách, to nevím, jako jo, to mají moci voliči, nikoli v okamura, to záleží na voličích, jak to rozdají, to vůbec nevíme, nemám věštěckou kouli. A na základě toho, jak sami voliči určí ve volbách, tak já se teprve podívám, s kým bychom mohli jednat, s kým ne, a cílem je prosadit program. Jo, a samozřejmě chceme být součástí nějakého úspěšného projektu, kde budeme co nejvíc moci prosadit program. Takže já bych byl rád, aby se nezužovali debatu na hnutí ano, nebo prostě posadíme se. Já vím, že ty strany jsou hodně plastický, takže vím, mám nějaké zkušenosti, že právě proto oni mají problémy se SPD, protože SPD se, se, SPD se nedá uplatit. My vždycky říkáme program, program, program. Už je to, už je to a zákony vždycky to položíme na stůl a chceme zákony, ne žádný korita ve státní zprávě. Jo, chceme prostě zákony v souladu s programem SPD. Takže, no, takže je důležité, abychom my byli tím, my byli tou stranou, bez které nepůjde sestavit vládu, ano což, ten, ten důležitý. což ten 14. stalí průzkum na primě, ta agentura STEM, to byl šok pro všechny, protože ta to ukázala. Ano jakože by bez nás to nešlo sestavit, ano. kdyby naši voliči přišli. Proto klobám. taky okamžitě vidlí další, a který už to pod, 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 pod no, to je úmysl samozřejmě. No jasně, jasně, jasně. Takže, takže na naším cílem je v té vládě být, abychom prosazovali program. No, takže takhle... Takové... Z opozice to neprosadíš. No jasně, jasně. No a no, takže, takže samozřejmě takový je teďka stav. Žádné závěry nedělám, rozhodně vůbec není jasno s kým, kdo a jak takže jsem tady naznačil nějaký mantinely a všechno bude otázku dalšího jednání, takže ještě jednou prosím, určitě to nezužujme na to, že o kamura s Anem nebo něco, to není pravda. Jako nejdřív voliči musí rozdat politické karty a znova říkám, krok dvě je prosadit program, že, o který jsem slíbil přeci, Přeci když budu, když budu moct prosadit referendum o vystoupení z EU, aby lidi mohli určit, tak se k tomu mám obrátit zády k takové možnosti. No to si myslím, že by byla naopak velká chyba. Kdybych mohl prosadit ze státních exekutorů, kdybych mohl prosadit minimální základní důchod na hranici minimální mzdy za 15 200 pro každý od té částky zásluhově, za podmínky odpracovaných let nebo invalidity, no tak proč bych se měl k takové možnosti obracet zády, ještě je to návrh SPD? Byla by to jedinečná šance prosadit je můj dům, můj hrad, zákon, že jo, který by zvýšil právo na sebeobranu slušných hmm. občanů doma. Těch zákonů jsme předložili obrovský množství. Přímá volba, odvolatelnost politiků, hmotná odpovědnost politiků. Prostě je toho opravdu hodně a stálo by to za to, aby jsme to prostě, aby jsme to dokázali. <kly> Jdeme na další téma. Ano. Máme před volbami. Ty tady budeš ještě příští týden, to bude na před volbama. Nicméně. Pondělí. Pondělí, pondělí. příští týden, pondělí, ano. za týden přesně. Ano, ano. Takže já se domnívám podle ohlasů na internetu i podle lidí, co nám píšou, protože nám hodně píšou lidí. Velice úspěšné jsou jarmarky, které jste vymysleli vy. A tím, čím víc jsou úspěšné ty jarmarky, čím víc se tam chodí lidí, tím se stupňuje nenávistná rétorika mainstreamových médií proti SPD a proti tomu. Dokonce jsem tam četl takový, no on okamora říká, že to budou drobní zemědělci a přitom jsou to agrobaroni. Jo? Já jsem neslyšel nikdy, že by si říkal drobní, ale jak, no je to, si, jak to je přesně? Jistě, že jsme to nikdy neříkali. My jsme přesně říkali, že to budou čestí producenti potravin. Takže přesně mě to úplně, mě to mě už, já jsem myslel, že už mě žádná novinářská lež nepřekvapí, ale znova mě překvapili, ten prolhaný server, podle mého názoru, upte to je tak prolhaný server, ty, ty seznam zprávy. No, no. A okamžitě to převzali i Idnes dnes a lidovky a, tyhlety, a další tyhle e, ty, tahle ta parta, jo, nebo banda, nevím. Banda. Ne? <laughs> jo. A e, že zase pomluvný článek, že prej tam neprodávají drobní farmáři a sedláci, ale velcí čeští producenti. Já jsem ten článek vůbec nepochopil, protože český menu, to český jarmark SPD, my jsme nikdy neříkali, že tam budou pouze farmáři a pouze sedláci. Navíc ti dodavatelé se během těch jarmarků různě měnili, takže někde jsou tací, někde takový. Ale jediný, co jsme vždycky říkali a slíbili jsme, a to je po celou dobu pravda, je, že to budou české, čestí producenti, české kvalitní potraviny za férové ceny. Tuto větu jsem vždycky přeci říkal. Takže oni už opravdu, na jednu stranu je to dobrá zpráva, že tyhle ty ti prohlaní novináři z leti prohlaných médií, a omlouvám se, že to říkám dvakrát, ale opravdu já už nevím, co na to mám říct. Co na to mám říct, jo, to je neuvěřitelný. takže vlastně na SPD nic nemají. Všimněte si, oni nikdo Nikdo nenapsal, proč to nemůže napsat, že Okamura je zloděj, podvodník, že jsem něco ukradl, někoho okradl, jako je to v jiných politických stranách běžné, že tam mají takové lidi. Nikdy to mě napsali, protože jsem nikdy nic neukradl, nikdy jsem nic špatného neudělal, Taková ta sedm let stará pomluva, no dneska už je to sedm let stará pomluva, že jsem vytuneloval To to furt mezi těmi sluníčkáři, těmi no, no to, to, je, tam to je, je sedm let stará věc, kde mě už hmm. přes sedmi lety prošetřila hmm. policie a státní zastupitelství a zjistili, že jsem nic nevytuneloval a, a, a neobohatil jsem se ani korunou. Takže to je sedm let stará lež no. pomluva, kdy mě chtěli odstranit z politiky a nepovedlo Ni, se jim to. Nic jiného nemají. A nic jiného no. nemají, přitom je to stokrát vyvrázný, prošetřený, uh, policií prošetřený, státním zásubcem, všechny účty mi prošetřili, nic nikdo nenašel, prostě lež. A je a, tady další problém. No, no já se tam chtěl říct. Uh, takže takže uh, teďka prostě jenom mám aktuální zážitek ze včerejška. Právě protože ty armárky jsou úspěšní, chodí tisíce lidí tam a, a lidi jsou rádi, že si můžou nakoupit kvalitní české potraviny za, za levné ceny, české potraviny, tak to strašně pije krev těm novinářům, který podporují politickou konkurenci. To jsou taky ty reflexy, respekty. Ano, ano. A tyhle ty, to, to vlastní ten bakala, že jo, všechno to je ten, jak privatizoval to OKD, anebo, jak říká pan prezident Zeman, vytuneloval OKD a, a teďka radši žije v Ženevě ve Švýcarsku, mm, mm, mm. Tak, uh, tak jsem jenom chtěl říct, že teďka aktualita ze včerejška z Jarmarku v hlavě, když tak mrkněte na můj Facebook, já jsem zveřejnil to video dneska, kdy tam, be, kdy reportéři ČT, já jsem si říkal, kdy přijdou, že jak znáte ten pořád reportéři ČT, to je pořád okola, Babiš o Kamura Zeman, Babiš o Kamura Zeman, pomluvil, ži, pomluvil. Ty právě přišli s tím, že, vám, že jsem vytonulal úsvit před těmi sedmi lety. Protože se domluvili, že mě odstraní z politiky. Jo, to jsou takzvané tak tyhle slunčkářský redaktoři. No a nepovedlo se. Takže se mi pořád ten, tam je ten šéf, ten Marek Volner, jo, jo, jako, a ten se mi pořád mstí, mstí a mstí. Jo. Jo, a to je ten, jak dal pěstí generálnímu řediteli České televize, tehdejšímu Jiřímu Balvínovi. Jako ožral se a, a na, a na večírku české televize na záchodcích se potkali. A podřízený redaktor dal pěstí generálnímu řediteli, abyste viděl, co, je co Jak poch... to je. to, protože nevylít? No, protože, protože je prej odborář. <coughs> jako, protože je prej odborářem, nah. nebo co se říká. Takže jenom zpátky ty věci. No a teďka tam přišla včera na hlavní redaktorka reportérů ČT, že těsně před volbami tak chtějí dělat reportáž, že ještě pořádně pomluví SPD. No, protože tam mě žádnou poblou nemají protože jsem úplně čistý, nikdy jsem nic neudělal, tak zase ten jarmark a zase ceny na jarmarku prej. A teď už to bylo stokrát, stokrát vysvětlený. Přišla tam reaktorka Adéla Paclíková a bez dovolení natáčela občany, kteří se účastnili mítingu. A přestože jí občané řekli, že nechtějí být natáčeni, tak ona dál pokračovala v natáčení jejich obličejů a tohle. A zrovna v mé přítomnosti. Takže jsem se, takže náhodou Radek Koten to natáčel, náš poslanec Radek Koten, a já jsem se teda zastal těch občanů přímo na místě, podívejte se na to video a říkal jsem, to se nemyslíte vážně? Já viděl. No, jako vy tady lidi vám říkají, že nechtějí být natáčení a vy je dál natáčíte, tohle je česká televize, že to bude neuvěřitelný. A řekl jsem, míhalejte, my to máme natočené, my to zveřejníme, že vy porušujete, je to protiprávní, proti kodexu české televize a vy jenom, abyste pomluvili jako SPD, jako jo, tak bez dovolení natáčíte lidi prostě a e, takže ho, a chcete je dát do prostě ho nestačí nestační reportáže. Takže takové je to povl, jako jo, omlouvám se to slovo, ale mě fakt rozčiluje. Jo, já jako politik, já prostě musím snášet, dejme tomu e, víc těch věcí, jo. Ale že obyčejný lidičky, co nám přijdou na meeting, tak česká televize zneužívá proti její vůli, když to řeknou, hmm. že nechtějí natáčení, tak je dál natáčí, jako ta svinská redakce těla těch reportérů ČT. Fakt já jsem úplně, úplně mi to rozčililo a těm lidem to fakt vadilo a neměli se jak bránit, takže já jsem se tam jako veřejně ohradil proti tomu. No a teďka oni se mi chtějí pomstít, a, pomstí za to, že jsem to zveřejnil a že jsme zastali lidí a teď právě chystají tu reportáž, kde zase budou pomlouvat ty armarky SPD. A já nevím, co na těch cenách špatného, my už jsme stokrát říkali, že jsme dali prostor českým producentům a řekli jsme, že si to prodávají za ceny, za jaký chtějí. No a, pak, a podle mých informací jsou to právě ty prodejní ceny do těch hypermarketů. Náno, Takže ty český producenti na tom vydělávají. To, to, vydělávají, na tom mají marži. Ale naopak to ukazuje tu obrovskou marži těch hypermarketů. Náno. Že když je to bez té marže, tak se podívejte, jak my dokážeme produkovat i kvalitní potraviny za velmi férový ceny. No a samozřejmě teďka to rozčiluje ty zastánce Evropské unie, že SPD na to poukázalo, že SPD prosazuje tu potravinovou soběstačnost těch základních potravinách, které můžeme pěstovat nebo produkovat na našem území. Takže je to takový permanentní boj vlastenci versus globalisti. No a já zase mu nemám ani žádný miliardy, ani nejsme slepenec, více strán nějaké koalice. Okamura SPD do toho jdeme prostě, řekl bych řekl bych sami, jdeme to naplno, jdeme do toho s omezenými prostředky, no a, a drží nás voliči a doufám, že, že ta podpora od voličů bude, protože tohle je neuvěřitelné, co se tady děje, takže těm, lžím český televize samozřejmě, předpokládám, náš volič ani nevěří a ten, ty které to je teda absolutně, absolutně pořád a to říkám jako člověk, který v médií 20 let a přesně je znám, já to volně znám léta, jako a jako mnoho redaktorů znám prostě léta a vím, jaký jsou to neskuteční krysy. Vymysleli si další věc. A to je Takešiho hrad. No. Dokonce přízní v kíně, Laura Lauriková, nebo tak nějak jsem četl, napsala na Facebooku, no my jsme z toho byli úplně hin, <laughs> že Okamura si postavil barát, podobnej rourám od, od klozetního, toaletního papíru, namísto toho, aby za ty peníze postavil nějaký siročinec nebo domov důchodců nebo něco takového. Příznivkyně ty kolory. Chápeš to myšlení? Tak já si myslím, že já, já podnikám od 21 let. Takže já podnikám 20 na minus 48, Kolik to je? 27, 27 let, 27 let. podnikám v mezinárodním cestovním ruchu. Naše cestovní kancelář byla 20 let největším dovozcem vůbec japonských turistů do střední Evropy, ne, do České republiky. Byl jsem vzpomínat, jak jsem byl hodně hodnotitelem v pořadu DND investorem. Ano, ano, ano. Takže to, že jsem si poctivě vydělal dovážením japonských turistů do České republiky, a že, že, v mé cestovní kanceláři jsme vždycky dávali práci tisícům Čechů na hradech, na zámcích, v restauracích, autobusov, řidičům autobusových firm, průvodců a další. Já se to nestydím, jako jo, a říkám na rovinu, ano, tak jsem si viděl v privátní svéře, bez nějaké dotace jsem si vydělal a prostě jenom tím, že celý život propaguju Českou republiku a krásy České republiky v azijském azi, světě a prodávám tam zájezdy do České republiky. Jako, to si myslím, že je správně a, a vydělal jsem si na to a nevím, co je komu nějaký příznivky trikolory do toho, kde bydlím a jak bydlím. Já si snad mám právo postavit, co chci a bydlet si, jak chci. Já jsem bydlel ještě do letošního roku v bytě v Libni. Jako jo, v bytě, to, že v bytě o pár místnostech v Libni jsem bydlel v normální bytovce, a já nevím, proč jsi ve 49, konečně na hypotéku, mám tam obrovskou hypotéku, já na ten dům mám obrovskou hypotéku, jako jo, a kterou možná bude splácet ještě můj syn. A já teda nechápu, proč ma je někdo tak drzej, a omlouvám se za to, nějaká paní z a chce mi diktovat, v čem, v čem mám bydlet, to je snad věc každého, v čem bydlí. Jako, víc, já přeci nebudu nikomu z vás, ani z posluchačů, diktovat, v čem bydlíte, jestli bydlíte no. špatně, nebo jestli bydlíte dobře, a co jste si postavili za barák, S... a co máte doma, jestli máte takový obrázek. Co, ty... ta trikolora mě úplně šokuje. Jako v Soně, to... to okomentovala velmi dobře. No. Teta, nesmrtelná teta, závist. No, ale hlavně Trikolora říká, no. že že prosazuje svobodu a tady mm -hmm. se snaží omezovat prostě člověka, který celý život pracuje. Mám na to hypotéku ještě a, a chce mi mluvit do toho, v čem jako bydlím. No, ale oni on nebyla... to, je, to, to. je úplně neskutečný, to je úplně neskutečná ta co, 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 co tady, říká, co tady, tady říkáš? Seznam zprávy uvedli článek, no. kde a... se chodili ptát sousedů tvých, tam, co máš ten dům, a oni říkali, že. Sice slušně zdraví, ale že se s nima nedružíš. Ale oni to ty lidi neříkali ve zlým, jo? Že oni to dě... neříkali ve... Uh... Ale napsali to ty novináři ze Seznam zpráv, to napsali tak, že to vyznělo zlé. No, no tak ono, ono nedružím. C uh, už jsem to tady říkal stokrát a vy to víte, já se vracím z práce běžně mezi 10. a 11. večer. No takže a já pracuju. Teďka jsme to zrovna počítali, že teďka tři měsíce v kuse i včetně všech víkendů jsem byl v práci na kampani. To znamená, omlouvám se, ale v 11 večer to není, já bych se rád družil, ale podle mě už by se nikdo se mu nedružil, protože lidi spí a já se vracím teprve z práce. Jako jo, to znamená, já bych rád zašel klidně s někým na pivko, ale bohužel na to nemám čas, protože mimochodem i dneska jsem tady ve svobodném rádiu a budeme tady končit před 11 hodinou. Jo, takže a takhle to mám jako každý den úplně. Takže jako opravdu, já bych se rád družil, ale já prostě politiku dělám naplno, chci prostě program. Je obrovská podpora, opravdu moc děkuji lidem, já jezdím po těch kampaních. A já prostě nezradím, já prostě já nepokleknu, neuhnu, budu držet slovo, jako jsem dělal dodnes. Máme odvahu říkat pravdu v SPD, budeme trvat na programu a můžete se na mě prostě spolehnout. Jo? Na mě se můžete spolehnout, že to prostě odpracuju a myslím, že je to u mě známé. Dokonce i pan Kalousek dokonce u mě v rozhovoru řekl, že pro jakou kladnou, kladnou, stránku by řekl Okamurovi, řekl, no tak jednou musíme všichni přiznat ve sněmovně, že je neskutečně pracovitý. A je teda pravda, že já jsem v té práci od rána do večera, mi to baví, a baví mě to právě a doufám, že posílíme ve volbách, že to je další impuls na čtyři roky, že prostě půjdeme ještě víc po programu a prostě budeme dělat maximum. To znamená, ale šokuje mě, že zrovna tady zastánkyně trikolory nebo členové trikolory, nějaký, nějaký vedoucí, který teda se maskují nějakou svobodou, tak chtějí mi diktovat do toho, kde a jak máme bydlet. A komu chtějí ještě diktovat, jak má bydlet? Komu chtějí ještě diktovat, jestli se promiň, utírá si za tím toaletním papírem nebo ne? To je opravdu otřesný. A je to pro mě úplně, jako je to nemile překvapivá zpráva, to jsem ani netušil, že něco takového je. No mi taky ne. No, Právě tě jenom říkám, no, no, pro... jaký jsou lidi, jo, kteří závidějí druhýmu nos mezi očima a samozřejmě se to promítá potom do toho, že říkají no jo, on si na to no. jo, To je neskutečně pořád to je. A ale... čeho asi? Až čeho, až čeho. Až čeho. A ten pozemek, já jsem ten pozemek na ten svůj dům, jak, jakože žádný jiný pozemek nevlastním ani za, za, za 27 let svého podnikání. Já, já žádnou jinou nemůžu to nevlastním ani dokonce. Tak já jsem si ho koupil v roce 2006, ten pozemek, aby bylo jasno. A já jsem vstoupil do politiky na podzim 2012 jako, jako nezávislý senátor. No, ano, takže ano. já ten pozemek na tom Břevnově, jak oni psali luxusní čtvrť, tak jsem si koupil 6 let před vstupem do politiky. To je důležitá informace. Takže ano. bych byl rád, aby tihleti lháři. A tihle ti prohlhaní, prostě závistivci, aby už nechali ti leti neuvěřitelně lží. Protože já jsem si ho koupil z poctivě vydělaný e, peněz 6 let před vstupem do politiky. Jo, každý, a už jsem to říkal v médiích xkrát, a každý se může podívat do katastrofy nebo já jsem si ten pozemek koupil v roce 2006, no, takže jak jsem si mohl nakrát z politice, jako kdy, kdy, z tam ještě nebyl. když je to 6 let před vstupem do politiky, <laughs> tak já přestanu lhát. A ten projekt, jako se začal se na něm pracovat, tuším asi v roce 2010 nebo 2011. Že jako to znamená, to vůbec s politikou nemá vůbec nic vůbec společného, no, na to mám ještě obří hypotéku. Tak, takže opravdu je vidět, že ta zášť prostě, jako ten, ta neskutečný závis prostě těch prostě antivlastenců, jako těch, ale dokonce ta trikolora, podívejte se, tady nějaká známá, známý, známá kandidátka trikolory, dokonce mi tady říká, že prostě vidíte, prostě to, je prostě strašný, jako jo, protože ten člověk, do takhle jedná, no tak jak pak může být přínosem pro Českou republiku, my přeci musíme my musíme právě naopak si co nejmín závidět, my musíme táhnout za jeden pro vás, my musíme spolupracovat, my musíme posunovat republiku dopředu a když někdo takhle pomlouvá a závidí, tak naopak tu naši republiku táhne dolů a já, protože jsem byl úspěšný v biznisu jako jo, a bez nějakých dotací, tak já právě ty svoje zkušenosti přenáším teďka do té politiky. A právě proto my jsme kompetentní řídit stát, jako jo, jsme kompetentní být i, i v nejvyšších pozicích, i ve vládě. Právě protože mám ty zkušenosti, a už jsem si viděla před vstupem do politiky. No, jako, takže já nevím, jestli lidi by byli radši, aby byli v politice lidi, kteří v životě nic neřídili. Aby prostě plat politika byl pro něj to, pro, pro něj to nejvyšší, co kdy dosáhli. A dež známe to, takové dež, politiky. No tak těch je většina ve sněmovně, že jo. Drtivá většina. Drtivá většina, že jo, jako jo. A, a prostě, takže já si myslím, že lepší je přesně ten opak. Že do politiky by měl jít ten, nebo tím lídrem by měl být ten, kdo sám už něco dokázal bez státních peněz, že jo? A naopak ty zkušenosti přený zprávy z toho řízení hmm. i třeba mezinárodní firmy, přený do té politiky a takhle já, se to, já se to snažím prostě dělat a myslím, že tak správně, protože jinak vidíte, jak to funguje. Když se na paní Maláčovou, podívejte se na pana Hamáčka a další, oni nikdy nic neřídili. Najednou dostanou k řízení ministerstvo o dvou, třech tisících zaměstnancích a podívejte se, jak to taky výsledně vypadá. Teď hmm. třeba na ministerstvu práce sociální věcí, Pravidelně nejvyšší kontrolní úřad nachází pochybení v zakázkách, IT zakázkách za miliardy, za miliardy. Hmm. A s těma politikama to ani nehne, protože tady neplatí zákon SPD o přímé hmotné odpovědnosti politiků. Prostě oni tam prošustrou peníze, zaplatí si to lidi a dřepej tam dál ti ministři, protože nikdy nic neřídili a neumí si to nastavit. že Oni neví, jak se řídí prostě, uh, velká struktura. Já řídím SPD, který, kde máme 6500 lidí. Ano, někomu se to nikdy nemusí líbit, protože, protože nechce prostě postupovat uh, podle těch usnesení předsednictva, podle to, aby jsme šlapali jako hodinky. Protože jak máme jinak prostě konkurovat ostatním stranám a prosazovat program? No tak ten, kdo prostě se chová uh, tak, a naštěstí my máme mnohem víc přihlášek do SPD, než když pár lidí třeba někdy odejde, ale to je normální. To jsou třeba fajn lidičky, ale jenom prostě i ta strana má nějaký pravidla, i ta strana prostě musí mít nějaký řád, aby jsme mohli prosazovat program. Jo, takže jako užitit tu strukturu 6,5 tisíc lidí, taky člověk, který by neměl manažerské zkušenosti, tak by to taky neuřídil, že, jo? že by se mu tam všichni pohádali. No. Že jo? Takže to je jako samo o sobě, chce mít zkušenosti a tady musím vyzvihnout, že jsem rád, že máme do sebe Radima Fialu, protože, protože nás místo se Radim Fiala je právě ten druhý do dvojce, který taky úspěšně podnikal a vytvořil si svoji úspěšnou firmu, takže se, se stovkama zaměstnanců, takže má taky zkušenosti s řízením větších struktur a jsem rád, že právě mám někoho jako Gruce, kdo má taky ty zkušenosti a nadlet, jo, abychom mohli přesně konkurovat jako těmhle těm stranám, takže jako je potřeba to vidět takhle a já myslím, že občané od nás očekávají výkon a, a očekávají, že to vyřídíme a zařídíme. No a to všechno právě pramení se letě zkušeností, takže já bych byl rád, aby jsem chtěl poprosit posluchače, až to, a se zase bude šířit nějaký lži a taky jsem to zaznamenal, že Okamura si postavil dům, nebo staví si dům, Zále, já už ho mám dávno postavený a už, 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 tam mydlíme, a tak žádný peníze ani na dostavení nepotřebuji, mám to hypotéku. Ale až zase bude šířit lži, že na to mám nějaký peníze z politiky, tak znova opakuju, a už ten pozemek a i ten projekt se dělal dávno, mnoho let před, stupem, před, před mým vstupem do politiky, takže úplný ne, nesmysl. Lži, ne, nejde nesmysl. na to, že vytunulovat strana se nedá podle současných, současného zákona o politických stranách, ano. kde jste hlídaný těmi zákony takže musíte všechno a, doložit. A dokonce se musí dokládat i plnění. Jako to znamená, když vy objednáte nějaké reklamní předměty, tak jim nestačí papír, ale vyžádávají se i třeba plnění, že to chtějí fyzicky vidět. Jako to znamená, nejde to tak jednou, že je vůbec a nevím, aby jsme to dělali. A zvlášť, když předsednictvu máme pět lidí, jako jo, A všechno probíhá hlasováním pěti lidí. Mm -hmm. jo, tak to, jo, jo, Takže to jsou. Já už bych se k tomu ani nevracel, to jsou pořád takové zlý pomluvy, pořád, protože nám. N toho, nic jiného nemají, protože tak nám vstoupají preference. Jo, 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 Takže jestli někdo chce, teďka mimochodem, jsem trošku odhalil, nevím, jestli to můžu říct. Jeden člověk mi na Facebooku pomlouval, že prý. Uh, někdo mi nosí tašky s penězema a já si za to stavím dům. Zá mám postavený, takže to je to už jsem probral. Hned jsem na něj dal trestního oznámení a už ho šetří policie. Hmm, jo, jako bude hmm. se spovídat, Jako protože já mám čistý svědomí, nikdo mi žádný igelitky s nenosí, nic jsem netuneloval, takže teď on bude potrestaný za ty pomluvy. A protože já se nemusím bát to trestního známení v tomto příběhu podat, Protože žádný černý peníze nemám a ani jsem netuneloval, tak to můžu podat to trestní oznámení. Kdybych měl máslo na hlavě, tak ho to, to oznámení nepodám, protože bych ještě mohl do toho spadnout ne. sám. No, takže to vám jenom říkám jako důkaz a každý, kdo bude takhle pomlouvat a zaznamenáme to, tak na ně dáme normálně trestní oznámení. Protože jako já se pomlouvat živě nenechám prostě, protože já jsem, já jsem vždycky jednal poctivě a slušně, a tohle to opravdu už někdy přesahuje všechny meze. Takže vždycky na ně jde oznámení už na ty lidi a, a, a šetří se to, aby si to příště rozmysleli, protože takhle dané. Poslední otázka před přestávkou. Vyčítají SPD, že chtějí jí vystoupit z Evropské unie, a přitom teď Anglie nebo Velká Británie, která vystoupila, ona vystoupila Anglie, protože třeba Skotové nebo Tytah je vlastně, taky. Takže teďka mají hrozný problém s tím, že tam nemají řidiče, že na, na, na vožení benzínu a tak dále. Já tvrdím jinou jednu věc že to záleželo na podmínkách, jak je ta britská vláda nastavila pro ty zahraniční dělníky. Oni je nastavili tak blbě, že oni odešli. Otázka. Co by se dělo, kdyby jsme opravdu vystoupili z Evropské unie? Tak ten, to právě ty zastánci ty Evropské unie tady prostě schválně a lživě pomotali jabka s ruškama. Protože my přeci SPD prosazuje, Abychom vystoupili z Evropské unie, uh, a postup je takový. Pak, když by SPD bylo ve vládě, tak posílíme spolupráci ve V4, protože je potřeba vytvořit ten blok těch 60 milionů lidí, což je už Neuvažuješ třeba... i o Rakousku přispět? No my říkáme V4, ano. Hmm. Jako jo, když budou chtít, tak určitě, protože čím větší blok středoevropských zemí, no, ano. který mají podobnou historii, tím, tím to bude silnější protiváha k jednání s Bruselem, pochopitelně. A to už nemůžu opomenout. A hlavně my se chceme vrátit na rozdíl od Británie, která má jinou historii v tomto, jak víme, takže oni na to cestou, co nemůžeme porovnávat, tak my chceme se vrátit před tu Maastrichtskou a Lisabonskou smlouvu. Ano. To znamená to bývalý EHS, který tady desítky let fungovalo perfektně, že jo? Ano. Mnohem déle, než funguje teďka současný ten diktát Bruselu, že jo? A my chceme zachovat volný pohyb osob, samozřejmě evropských národů, volný pohyb boží, peněz a služeb. To znamená, je to úplně co jiného než Británie, která nezachovala volný pohyb osob hmm. z boží služeb a, a, a peněz. Nezachovala. Oni, oni, vystoupili, oni vystoupili a chtěli jít svojí cestou, jo, a takže teď te, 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 te se to zase, te, zase tady zveličuje s těma řidičema. No jasně, no tak se vrátí k tomu, že oni to tam nejdřív utli ty zahraniční pracovníky. No a teď se vrátí k tomu, že ty zahraniční pracovníky těm na, tě, prostě na ty vybraný profese, na který nemají e, britského občana tak je prostě budou dávat ty pracovní povolení těm těm říčům. A samozřejmě nesmysl, že říči říkají, že tam nechtějí pracovat. To možná řekli pár Britány chce pracovat v podstatě každý, že tam mají vysoký průměrný platy. No, jako, jo, je... a ono se to spraví mimochodem. Jo. Tam ale... je problém v tom, že oni chtějí dávat krátkodobé pracovní povolení. To a se ty před... řidiči tvrdí, že tam nepůjdou na dva měsíce a zase zpátky hledat práci někde tady u Jasně, růz. jasně. Britové se musí rozmyslet, jak to vlastně chtějí, <laughs> uh, jak to vlastně chtějí. A věřte mi, věřte mi že Británie tak silná, vyspělá země, kdo tam byl, tak to přeci ví, jakože oni se s tím poperou velice rychle. Ale, takže jenom jsem chtěl říct ten rozdíl, že my přeci, náš názor na vystoupení z EU, ten systém to vystoupení je jiný než Británie, která je ostrovní zemí a měla jinou historii úplně. Jo? A, jako, a my, my, jak jsem říkal, my chceme zachovat ty čtyři základní svobody a posledné rozdíl je v tom, že je to bez diktátu Bruselu. Že je to co nejužší spolupráce svobodných a suverénních zemí na základě vzájemné výhodnosti, jako to bylo v EHS, a ty čtyři základní svobody volný pohyb osob, zboží, peněz a, a, a služeb. Pojďme normálně, pojďme to zachovat. Takhle to prosazuje i naše frakce, ve které Mateo Salvini, Marin Lepenová a další. Nám prostě vadí ten diktát toho Bruselu. Jako my nechceme, aby nějaký cizinci, kteří bydlejí tisíc kilometrů od nás, neumí ani česky, nikdy tady s námi ani nežili, dokonce často ani nebyli nikdy v České republice ani jako turisti, tak nám tady říkají, jak tady máme žít. Cresně, tak. No to přeci není vůbec normální tohleto. Jo, takže, takže tohleto je ten základní rozdíl, takže strašení Británii a Brexitem je úplně nesmyslová. zase je to prostě, to je přes Přesně, to je přesně tendenční lež prostě těch lidí, co, co, co tak zastávají, zastávají politiku Bruselu. A Evropská unie se rozpadne dřív nebo později. A já opravdu nechci, aby ten poslední platil, poslední bude platit účet a já bych nerad, aby jsme to byli my. Teď eurozóna už by se rozpadla dávno. Když si vám teďka ty dluhopisy EU. Oni tomu říkají záchranný balíček EU. On je to ale dluhový balíček EU, protože Andrej Babiš nás s vládou ČSSD, KSČM za potlesku opozičních stran, o tom se hlasovalo ve sněmovně v loni, v, loni v létě, tak nás zadlužil těmi dluhopisy EU až do roku 2058. Jáno. Splácíme 36 miliard ročně. <coughs> o tom se nemluví, že to není žádný záchranný balíček EU, to je dluhový balíček a splácíme to s vysokýma úrokama. No, s vysokýma úrokama. 40% z té částky, 42% jde Itálii a Španělsku, takže je to strašně pro nás nevýhodný, hmm. protože Italům a Španělům už nikdo nechtěl půjčit samostatně. A Řecku taky ne. A oni, kdyby Evropská unie neudělala ty společní dluhopisy, na který Andrej Babiš servilně kývil, jo, tak, tak by vlastně Itálie a Španělsko už muselo vystoupit z eurozóny. Jo, musel by přijmout vlastní měnu, devalovat jí, a to je vlastně ta cesta k té ozdravení ekonomiky. No, ale tím pádem by se už rozpadala eurozóna, a Evropská unie okamžitě, protože po odchodu Britů, Španělů a Italů to je vlastně konec, že jo, to je vlastně konec. Takže uměle nás teďka vlastně kvůli servilní vládě Andrejeva Vyše, protože ten výměnou za to má ty dotace zaše, že jo, pro ten agrofert, tak nás navezli do dluhopisů EU, no. společných dluhopisů, kdy Česká republika dluží za, mě, dluží za země, kde mají přitom vyšší důchody než u nás. To je přeci úplně neuvěřitelný. neuvěřitelný. A vyšší mzdy. Vážení přátelé, máme 21. hodinu, my si dáme, milionů 4 hodinky přestávku, a vy můžete pokračovat v psaní SMSek a po čtvrt na deset můžete i volat přímo do vysílání otázky. Jenom bych poprosil o stručnost, protože už teďka je tady spoustu otázek na SMSky, takže až budete volat, prosím o stručné dotazy. Takže těším se na vaše otázky. Tak máme po přestávce ještě jednou tady vítám Tomia Kamuru, to mi víte ještě jednou? Ano, ještě jednou zdravím posluchače Svobodného rády a těším se na otázky. No, je jich tady hrozně. Děkuji. Tak hned jdeme na to. Dobrý den. nestálo by za to, aby kdyby SPD zvedla ještě teď před volbami téma nedostupnosti pracovních příležitostí v regionech a na venkově. Ze svého okolí vím, že to trápí mnoho lidí. Časová náročnost, výdaje na cestovné, únava cestování. Mohlo by to zaujmout nerozhodné voliče. Jinak včera byl u Xavera, pan Ivan vyskočil a mezi řádky se dalo vyčíst, že podporuje SPD. Zdraví Veronika. Tak Veroniko, děkuji za ten dotaz. Určitě máte pravdu a uh, já to zkusím někde ještě zdvihnout. My to máme v programu, že je potřeba zvyšovat životní úroveň na venkově, protože dneska se venko vyprazňuje, uh, mladí lidi uh, a lidi v produktivním věku odcházejí do měst, uh, takže v podstatě vrátit ten život na ten venkov, aby aby se vyplatilo tam žít, aby lidi tam chtěli žít, aby se venkov rozvíjel, tak to je určitě jedním z důležitých úkolů. Protože se, jak známo, venkov vyprzňuje. Ano, to jsem teďka říkal. No. Ano. Ano. No. Tak další dotaz. Zdravím svobodné rádio. Dotaz na pana Okamuru. Za prvé. Jak by SPD podporovala finančně sport u dětí, protože peněz se dostává mizerně málo? To je první otázka. Tak odpovím na ní. Já už jsem o tom psal tenkrát ve své knížce, tuším umění vládnou, že to bylo to více než 10 let, že já si myslím, že by vůbec neměl stát z veřejných peněz podporovat profesionální sport. Tam jdou oborovské peníze. Ostatně největší organizací, která dostává na sport peníze, je Český fotbalový svaz. A já mám fotbal rád, ok, mám taky rád, rád se podívám, o to nejde. Ale prostě myslím, že je nesmysl, aby z veřejných peněz se financoval profesionální sport. Protože ten profesionální sport, ano, na něj se diváci jdou podívat, poseděj si tam, dají si pivko, to je všechno v pořádku. Ale přeci my bychom z veřejných peněz, ten profesionální sport si sežené sponzory, prostě jsou nějaké peníze třeba z televizních práv a tak dále. Ale to za ty miliony do profesionálního sportu, my bychom mohli místo třeba v obrazně řečeno 11 hráčů na, na řišti, podpořit už tisíce, tisíce dětí, tisíce dětí, který, a, a, mohli bychom motivovat k tomu, aby místo třeba hraní na počítačích a tak dále, tak aby se přihlásili do nějakého sportu, aby přišli na nějaké sportovní kroužky a aby třeba i dětem z nízkopříjmových rodin, tak aby se, aby se mohlo koupit třeba vybavení, že jo? Aby, aby se toho sportu těch aktivit mohli zúčastnit. To znamená, ptáte se, kde na to vzít peníze, já říkám na rovinu, možná se to někomu nebude líbit, přestaňme dotovat z veřejných peněz profesionální sport, a tyto peníze přesuňme Opravdu k běžným dětem, k běžné mládeži, k běžným lidem. Ostatně můžeme takhle podpořit i seniory, třeba v tom, aby prostě chodili třeba na nějaké cvičení a podobně. V Japonsku je to běžné, tak to například. Jakože tímto způsobem podporuje sportování obyčejných běžných lidí. A taky to potom Japonci to mají spočítaný, že, že ve finále se to vrátí finančně i v tom, že jsou nižší, na, nižší náklady na zdravotní péči. Jako, protože samozřejmě ubývá potom kardiovaskulární chorob a tak dále a tak dále. Lidé žijí zdravějším stylem a tak dále, takže ono je to všechno provázané a tak to je potřeba tak, tak tímto způsobem k tomu přistupovat. No Michal z Brna, trenér mládě, se ptá ještě druhou otázku. Jak se díváte na jako SPD, na výstavbu sportovních hal nebo tělocvičen, že to teďka taky jako... No jsem... tak to by stát ne. měl určitě podpořit, a opět pro SPD je jednoznačnou prioritou, aby to nebyla hala pro, pouze pro profesionální sport. Ale aby to byla hala a sportoviště, které můžou využívat skutečně co nejširší škála běžných občanů. Jo, jo takže to je pro nás podmínkou a naopak tady bychom chtěli to, po, po, chtěli to podpořit. Protože profesionální sport, ty už se o sebe nějak jako postarají. Ty profesionální kluby mají maj, maj, maj vesměs, mají bohaté majitele, vlastní to prostě bohaté prosporující firmy, což je v pořádku úplně, v pořádku. Uh, jo A uh, mají sponzory, mají prostě televizní práva, uh, mají třeba se, když se nějakému klubu podaří, co se nám bohužel nedaří, poslední době účastnit třeba Ligi mistrů a podobně, tak jsou z toho další peníze a tak dále. Takže je potřeba se ty veřejné peníze dávat tam, kde se to týká co největšího množství občanů. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. No. Za všech, zdravím všechny do studia, přeju vám mnoho zdaru a úspěchů. Děkuju. Nejradši bych viděl jako předsedu vlády, případně jako nějakého ministra, třeba vnitra. Děkuju. Teď konu otázce. Prosím hmm. vás pěkně. Je vystoupení z Evropské unie. Je možné vystoupit z Evropské unie bez zákona o referenda? Dobře, děkujem. Poslouchejte odpověď rádio. Ne, já jsem to ještě neskončil, ten otaz, jo. No, to je otázka. Tak můžu pokročit, to je otázka, no. No, tak každý má musí jenom jednu otázku. Musí ten zákon o referenda, případně, když musí být, teda jo, musí být osvobodován pouze poslaneckou sněmovnou nebo i senátem? Tak, tak děkuji za ty otázky. A Poslední ještě, no. jestli můžu, poslední dotaz. Program sera, jestli byste o tom něco mohl říct. Koho? To je všechno, čeho mohl večer, večer, pane bohem. Já jsem nerozuměl té třetí otázce. Já jsem té třetí otázce taky nerozuměl. Nevím, takže... Program, a tam jsem se přesunul to slovo, bohužel. Já taky, to bylo no, špatně. To je jedno, tak se Tak než to než mě, mě mrzí, ale tak za, začnu od <laughs> druhé otázky. Ano, ústav, zákon o referendu je ústavní zákon a ten musí projít i senátem. Uh, druhá věc, uh, co se týče toho vystoupení z EU. Bez referenda. No, já myslím, že to není možné vůbec. Je to možné. Jako, jo? No, no, moment, tak se bavíme o formální věci nebo o české realitě? Bavíme se o, o tom, jak to o tom hovoří z řánek 51 Lisabonské smlouvy. No, to ano, ale v české realitě není možné bez toho referenda vystoupit. Že proč proto nikdo z vládní představitelů. Přesně tak, ano. V realitě to možné tak, není. V realitě to možné není, že jo. <tějí> je, takže právě proto SPD říká, protože tady je potřeba jasně vytvořit tlak a projevit vůli občanů. No, protože ti tě politici, tě, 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 tě politici tě, ta vládnoucí elita, ty jsou více či méně často přisátí na ty peníze z Evropské unie, což ale nejsou ve skutečnosti peníze z Evropské unie, protože Evropská unie žádné peníze nemá, jak víme. Ona peníze nejdřív vybere od členských států, potažmo si na ně pučí na ty peníze mm -hmm. společnými dluhopisy, za které ručí všechny stejné čá, všechny členské státy. A tyto peníze, které vybere od občanů, tak potom přerozdělí jenom, jenom těm vyvoleným a nejbohatším často, anebo je pře, přerozdělí na nějaké projekty. Takže k těm běžným občanům, z jejich peníze, peněz je to ve skutečnosti placeno, i s peněz občanů České republiky, že my odvádíme každoročně obrovskou částku do rozpočtu Evropské unie, tak, tak, se k nimi se dostane. Takže v realitě ano, lze vystoupit bez referenda, pardon, teoreticky lze vystoupit bez referenda na základě platných smluv, ale realita je, že bez toho referenda reálně vystoupit to nepůjde. Proto my prosazujeme to referendum. Samozřejmě, kdybychom byli součástí vlády, tak to bude naší jednou z podmínek, které nemůžeme ustoupit, o tom jsem hovořil, aby tam to referendum, zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o vystoupení se na to, aby tam bylo, aby sami občané mohli rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi. A samozřejmě v okamžiku, že by ten zákon odešel z poslanecké sněmovny, tak samozřejmě vy se budete ptát, no jo, ale on to třeba neodsouhlasí Senát. No, ale ten se dostane po tak obrovský tlak Senát. po tak obrovský tlak, protože už dneska většina lidí pochybuje o, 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 potřebě Senátu. A teďka, když vlastně všeobecná vůle lidí, že chtějí referendum a zablokuje ho Senát, no tak to se senátoři setkají teda jako s velmi negativní odezvou. Hmm. A o to tady jde. Aby jsme přinutili k tomu, že i tam se musí tím pádem se rozploudit ta diskuze a začnou váhat a samozřejmě zamáznou zákon o referendu, no tak to by byla drzost teda vrcholná, když už by ze sněmovny přišel. Máme tady další dotaz od Oldřika z Pardubického kraje. Jak, jestli víš, jak probíhá vyšetřování Vrbětic? Máš nějaké nové informace? Nové informace nemáme, protože doteď čekáme, doteď čekáme na předložení důkazů. důkazů. Zatím nic. A doteď policie, ty orgány, které to vyšetřují, nejsou schopni mm -hmm. předložit relevantní důkazy mm -hmm. o třeba BIS, tady v Čele mm -hmm. s panem Koudelkou. Nejsou schopni mm -hmm. předložit tedy nějaký důkaz. No takže už máme půl roku pryč a žádný důkaz na stole stále není. A já myslím, že je to teda, že je to teda velmi neadekvátní situace tím pádem. Tak tady další máme. Dobrý večer vám oběma pánové. Zdravím Tomia a chci poděkovat za krásný den v Karlových Varech. Až na to počasí to bylo úžasné. Až na to počasí to bylo úžasné. Ano, protože, protože tam byl jeden jediný český jarmark, to byl, takhle, to byl český jarmark, kde bylo nejchladnější ze všech českých jarmarků a byla opravdu zima a já si naopak poděkovat těm stovkám lidí, kteří tam dorazili a byla opravdu zima, že tedy vydrželi to moje vystoupení a že jsme tam strávili pěkný odpoledne, ale byla opravdu zima Paní Zuzana Vítová píše, že Jinak pikantní klobáska byla opravdu vynikající. No, ta je opravdu dobrá, já si ji tam dávám po My máme pikantní paprikovou klobásu tam za 20 korun. A opravdu je to důkaz toho, že lze mít kvalitní české potraviny za férové ceny, protože ta klobása je fakt dobrá. Opravdu je dobrá, ano. A tady paní Zuzana Vítová píše, že volí SPD. Děkuji moc a děkuji za podporu a přeji, co vám doří. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Stížte dobra. si rádio, prosím, je to slyšet a je tam spoždění, takže Hmm, se ano, slyšíme to. Prosím vás pěkně, já jsem před chvilkou volal a ptal jsem se, co říká pan Tunilo na program GESARA. GESARA neznám. Gessara je celosvětová agenda proti zavádění velkého rezetu Maxe Švába. Jedná se o boj dobra se zlem. Zavedení celosvětového programu Prosperity ve všech 209 států světa. Jedná se o zlatý věk celého lidstva. Děkuju. Díky, naschle. E, já ten program neznám, nikdy jsem to neslyšel, takže se k tomu nemůžu no, já jsem Tato. to taky neslyšel, teď se tady přes mobil nacházím na Google, takže se na to pak podívám, ale taky to slyším po v životě, takže se omlouvám, nemůžu se k tomu teďka vyjádřit. Tak jdeme podívám dál. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro, děkuji za váš pořad k volbám. Takže to nebyl dotaz, to jenom... Moc děkuji taky a přeju, se vám daří. Tak, teď se mu další telefon a doufám, že to je jiný člověk už. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana. Pane Kapale, konečně mohu Tomiho věřit. Jestli by se podíval na ty billboardy, které jsou hanubici s tou hambou, to bych chtěla jednu věc. Pak bych ho chtěla poprosit, jestli může slíbit, že by se udělala inventarizace státního rozpočtu, protože se už dostalo vlastně vyznámost, že na, minister, na eh, ministerstvo školství, ve školách a ve zdravotnictví je 20 tisíc mrtvých duší, na které jdou peníze. Poslední věc, prosím pěkně, jestli můžete, podívejte se na pořad Stanislava Novotného, včera se mě to, myslím, v reprize pustil, že jsem něco v noci dělala, měl tam pozvaného experta, bývalého ředitele jaderné rektální temelín, který řekl jednoznačně, že je třeba pouze zakoupit kvalitní jaderní projekt a že naše firmy jsou schopny temelín či dukovaný uh, dukovany dostavět. Bez problému. A šlo by to prakticky pro nás, jako, že v našich jako podmínkách. Prosím pěkně, bylo by možné, kdybyste se na to podíval, případně ho oslovil, abyste měli argumenty v učitěm našim břídilům, kteří prostě se chovají tak, jak se chovají. A poslední otázka. Nemá právo Rusko a Čína proti nám podat u Mezinárodního soudu stížnost na to, že jsme je vyřadili z tendru? To všechno. Děkuji při hezký večer a hodně úspěchů ve volbách. Tak já začnu odzadu. Já myslím, že nemají právo na nás podat žalobu, myslím na Českou republiku, protože tahle ta veřejná zakázka má jedno specifikum a to, že na rozdíl od jiných veřejných zakázek je tam kritériem právě to, zdali to ohrožuje národní bezpečnost nebo ne. A to, a to právě je na základě zprávy BIS. Takže u, u dostavy jaderné elektrárny, v podstatě v okamžiku, kdy tajné služby vypracují zprávu a vláda ji odsouhlasí, tak v podstatě tam tento výběrový řízení má jiné parametry než běžná výběrová řízení. Právě proto jsme říkali, že že bychom pustili do toho tendru i ruský Rosatom. No tak s tím čínským dodavatelem je to trošku jinak, protože ten by neměl podle mě šanci tak jako tak, protože ten čínský dodavatel v podstatě v evropském prostoru žádnou jadernou elektrárnu nepostavil. Jo, takže on tady nemá zkušenosti, nemá referenční stavbu v evropském prostoru, takže to by bylo tak jako tak už jako složitější. Ale co týče ruského dodavatele Rosatom, tak Rosatom je naopak firmou, která staví nejvíce jaderných elektráren na světě, takže má největší zkušenosti naopak Westinghouse, jak víme americký, tak ten má problémy, protože těch projektů má dostavěných málo a navíc i prostě v poslední době dokonce nedostavěl a klient odstoupil od smlouvy, to bylo v Americe. No. Takže, takže to je ta situace. Co se týče Korejců, tak Korea má s Amerikou se Spojenými státy mezivládní smlouvu o, o jaderních technologiích, takže v podstatě on je to jeden zájemce v okamžiku, že o Korejci, tak se dají dohromady s Američanama. Jo, a což je právě ten problém, proč o tom mluvím, protože tím, že se vyřadilo Rosatom, a my jsme SPD říkali, že by se Rosatom neměl vyřazovat, protože má největší zkušenosti, a ať by to dopadlo tak nebo onak, tak díky tomu, že by se mohl zúčastnit výběrového řízení toho tendru, tak by to samozřejmě srazilo cenu těch američanů s korejcema, protože by viděli konkurenta museli by obě dvě strany vyložit v podstatě v podstatě karty. Pak je tam ještě francouzský zájemce, ale ten ještě ne, ten ale nebyl v té, v té pokročilé přípravné fázi. A. To znamená, ten a Rosatom si byl plně vědom toho, že ta zakázka, jak už jsem řekl v úvodu, má určitá specifika. To znamená, že je tam to kritérium toho posouzení té národní bezpečnosti. Takže, ale i s tím vědomím, kdyby se Rosatom samozřejmě zúčastnila, oni to moc dobře ví, že tam ta podmínka je, tak samozřejmě na to, aby nám třeba, aby to srazilo tu výslednou cenu, tak já myslím, že je strašně důležitý, aby v tom zásadním tendru, který prostě zatíží i finančně Českou republiku a všechny naše občany zatíží na prostě desítky let, protože samozřejmě ta jaderná elektrárna by se splácela potom i na základě v podstatě složené, které budou platit občané České republiky za energii. A takže to je jedna věc trošku podrobněji k tomu, k tomu tendru, takže my samozřejmě bychom rádi vrátili, chtěli, aby se to zúčastnili všechny firmy. Vláda Andreje Babiše vyřadila Rosatom, ale už to snesením ho vyřadila podlehla tlaku. Já myslím, že je to chyba, protože třeba ten Rosatom a já nejsem žádný pro ruský člověk. Já nejsem ani pro ruský, ani pro čínský, ani pro americký, ani pro bruserský. Já jsem prostě pro Českou republiku a pod, pro mě jediné kritérium zájem, zájem České republiky a našich občanů. Takže z tohoto pohledu ten Rosatom například staví v Maďarsku a staví ve Finsku. Takže on staví v zemích Evropské unie. No takže to, to tady ty referenční stavby jsou. Dál projekt Jaderná elektrárna. Samozřejmě, já jsem u těch interních jednání byl, nemůžu říct všechno, protože to byla uzavřená jednání. Vidíte, že v tom mám právě díky tomu, jsem si udělal přehled. Byly to jednání za účastí generálního ředitele Čerzu, pan premiér, tam seděl ministr Havlíček, já a tak dále, a tak dále, vládní z pro pro jeden, energetiku a tak dále. Takže ano, o tom se tam hovořilo, že samozřejmě české firmy ještě z minulosti ze stavby Temelína tenkrát byli schopni to právě postavit. My jsme měli tady ty firmy, které byly schopny právě na základě projektu to jako dostavět. Takže ta otázka se tam sice otevřela, ale je to otázka, která samozřejmě je důležitá, protože pro nás musí být důležité, aby na té dostavbě se maximálním množstvím způsobem podíleli české firmy s českými zaměstnanci. No takže určitě, určitě to tam musí být jedna z podmínek, nicméně my jsme v opozici, nejsme ve vládě. Když budeme ve vládě, tak samozřejmě potom ta realizace z tohoto pohledu je úplně jiná a bylo by to rychlejší a snadnější pro nás. Jo, takže to vám dávám za pravdu. Invert, invent, inventarizace rozpočtu, tak o tom už jsem mluvil mnohokrát, dneska naposled se mě na to ptala Česká televize, my to navrhujeme dlouhodobě, Český televizi jsem taky říkal, teď nevím, jestli jsem jim to říkal v pátek nebo dneska, protože oni za mnou jezdí, což je spravodajství teďka v poslední době nějak častěji, až se tomu někdy divím, ale do, ale do diskuzních pořadů mě nepozvou, třeba k Václavu Moravcovi, tam, kde bych měl skutečný prostor, vysvětlit program SPD, takže já jsem říkal, máte pravdu, no, tady jsou prostě neobsazená místa, které spadají pod jednotlivá ministerstva, ale to jsou neobsazená místa, která ty ministři účelově nechávají neobsazená, protože na ty prázdná místa čerpají peníze ta ministerstva a pak to používají jako rozpočtovou rezervu, což ovšem velice vyčerpává státní rozpočet, který je v deficitu. Takže samozřejmě inventarizace těch neobsazených míst, já už jsem to říkal vládě, říkal jsem to i říkal jsem to vládě a oni to moc dobře ví, ale Andrej Babiš prostě to nechce prostě změnit, tak se tady zbytečně prostě vysiluje státní rozpočet penízema, penízema na něco, co neexistuje. Jo, takže, tohle to určitě je na místě a my, jestli budeme ve vládě, tak té inventarizaci přistoupíme ovšem nejenom z hlediska prázdných míst, ale i z hlediska škrtnutí těch zbytných výdajů, které nic nepřináší slušným lidem. To znamená, je potřeba ještě více podnížit peníze solárním baronům. Možná víte, že díky hlasům SPD hlasovalo teda prohlasovalo to hnutí SPD s nutím ANO pouze, je to dva měsíce zpátky, tak jsme snížili přes obrovský odpor koalice spolu a pirátů, i ČSSD hlasovalo, hlasovalo proti a takhle, tak jsme snížili výplaty solárním baronům, přinese to co, co 3 až 5 miliard uh, navízostátního na státního rozpočtu. Nikdo k tomu neměl odvahu. Všichni jsou na straně v podstatě těch solární baronů, je to hrozný ta kolice spolu s Pirátama, to je opravdu nevýdaný úplně. Ale nám se to podařilo že jsme to udělali, já se prostě nebojím to udělat, přestože vím, že teďka na mě asi mají pivku, ale takže to, je potřeba škrtnout ty dávky nepřizpůsobivým, je potřeba zrušit inkluzi, vrátit se ke speciálnímu školství a zároveň běžné výuce talentované děti by se mohly více rozvinout. té je úspora 5-6 miliard. Ty zbrojní zakázky, o těch už se mluvili zkrát. Jo, takže tady to politické neziskovky škrtnout, Tam podle prezidenta Zemana jde až 11 miliard. Mluvím o těch politických neziskovkách. Jo. Nám vůbec nevadí na ziskovky, které se starají o staré děti, o děti, o invalidy a tak dále ale prostě politická neziskovka, která tady propaguje Evropskou unii, gender, multikulty, eligibility, no tak to přeci snad nemusíme platit z veřejných peněz. Ať si, ta, ať si ta neziskovka klidně existuje, jo, my jim to zakazovat nechceme, ale ať si to platí sami, sami ze svých peněz tu činnost. No, takže a ta hrozba, tak to je ještě poslední váš dotaz, byly to čtyři dotazy, tak no tak ono svým způsobem ta koalice spolu jak vidíte na ulici ty billboardy, že Okamura a je tam ještě Babiš a Filip, tak k ním se vyjádřil nebudu, já s nima nemám nic společného, my jsme SPD. My jsme ani nikdy nebyli ve vládě, to znamená, nemáme vliv ani na žádné zakázky, tak nevím, proč mi tam dávají jako hrozbu, ale už to vím. Protože já jsem původně nevěděl proč a pak jsem to zjistil, proč mě tam dali jako hrozbu a mají pravdu. Já jsem opravdu hrozba. Protože když jsem zjistil, že koalice spolu řekla jménem, jménem místopředsedy ODS Beňka Stanury, že když budou ve vládě, tak hned po volbách plánují privatizaci České pošty a privatizaci českých dráh. To znamená, že chtějí rozkrást, chystají tu další tunel za Bílého dne, tunel veřejných peněz. A chtějí rozkrásit to poslední, po té, co rozkradli například vodu jejich vlády, KDU, ČSL, ČSSD a ODS, rozkradli vodu, že jim mají Francouzi ve olu, je horko těžko se teďka vykupuje zpátky. Tak chystají rozkradení toho posledního, co po vládách ODS a Lidovců zbylo. Takže místo, aby zkvalitnili služby Český drah a České pošty, místo, aby vyměnili ten neschopný manažment, který dneska vede ČSSD, protože pošta spadá, jak asi víte, pod ministra vnitra na Hamáčka, jako tento tady dotáhl do tohoto stavu. ČSSD má 8 let už ministra vnitra, oni můžou za to, oni můžou za to, jaký je stav na České poště. My stojíme pevně za zaměstnanci České pošty, kteří za mnou chodí, byli za mnou odboráři, jsou zoufalí úplně, že se chystá ta privatizace. Pani, paní do, uh, doručovatelky s těžkou taškou na kolečkách, prostě pracují za nízké platy, zatímco managementu mají miliony. Prostě to, jak to nastavilo ČSSD, je neuvěřitelný. Jako já myslím, že zavedení ČSSD by snad zkrachovala úplně každá firma. Je potřeba udělat zásadní změny a hlavně už, aby ČSSD nebylo ve vládě a pokud možná ani ve sněmovně. To je můj názor, jo, protože už to stačilo. takže já jsem skutečně tou hrozbou, protože my chceme zabránit té privatizaci, chceme zabránit tomu rozkradení, který tady chystá koalice spolu. Oni to ví že okamrají v tom zabrání, proto mě dali na billboard a že jsem prej hrozba. No jsem hrozbou pro ně, protože já těm těm zlodějnám chci zabránit. Takže oni mají vlastně pravdu. Ta, prosím vás, beru jednou, jednou telefon a jednou sms aby byl spravedlivý. To je jenom proč neberu telefon. Teď byl telefon, teď bude sms -ka. Dobrý den, zajímalo by mne, jestli jsou volby ošetřeny tím, že se musí volící lístky uschovávat kvůli možnému přepočítávání po podvodech. Děkuji, Pepa Sostrovy. No, tak to z nevím, jak dlouho se skovávají ty volební lísky. Určitě se nevyhazují, ale nevím, jak dlouho se skovávají. Uledně, ne já nevím, víš. jak se to Já tohle to z hlavy nevím, ale no. tak důležitý je, aby jsme měli co nejvíc zástupců ve volební komisi. Ale to je zajímavý dotaz, vidíte to? Já si musím někoho zeptat, že já vlastně nevím, jaká je lhůta na skování volební lízku. Já vím, že je tam lhůta na podání protestů. Jasně, jasně. Ta je, ta je krátká. Ta je relativně krátká hodně, no. ano. A... hodin nebo 48 hodin. No, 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 je to hrozně no, krátký. No. To hrozně krátký. No, ale jak dlouho? Normálně podle zákona o archiválích se tam musí tyhle ty účetní doklady schovávat 10 let, třeba. No, takže nevím, jak to nevím. Ale zajímavý dotaz. Ale v každém případě jsem chtěl poděkovat všem, kteří za nás jste ve volební komisi, protože důležité je hlídat to ve volební komisi. Protože v okamžiku, jak víte, těch volebních komisí je to asi 13 tisíc, takže žádné straně, ani těm největším, se to, se to nepodaří obsadit všechno. Ale oni, když ví, a je to zase, je to téma i na další a další volby, tady jsme o tom mluvili mnohokrát ve svobodném hmm. rádiu a prosil jsem vás o podporu a, a moziku za kladnou odezvu. Když ty ostatní členové volební komise ví, že je tam zástupce té, které politické strany, tak samozřejmě pak tam probíhá ta vzájemná kontrola a, a je to vždycky lepší. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal Tobič, zdravím pana Kamuru. slyšíme se? No, slyšíme, ale ano. špatně. A ah, tak já teď jedu v autě, moment, já si to tam teďka, teďka, to bude asi teďka lepší. Teďka je to lepší, ano. Jo, super, tak to se omlouvám, já jsem to měl na jedu z Brna. Chci, chci se zeptat pana Okamoru jenom na rychlou otázku takovou, a i bude asi rychlá odpověď. Jak je, to, jak je, na tom zákon Můj dům, můj hrad? Eh, ohledně zbraní a použití zbraní, protože sice ústavní záko, úprava ústavy nějak proběhla dobře, ale je to vlastně vázáno přímo na zákony. Takže se chci zeptat, jak je, jak je tady na tom a za to SPD bude razantně prosazovat, protože myslím, že tady toho zákonu bude třeba. Děkuji moc krát, přeju pěkný večer, naschledanou. naschledanou. Tak děkuji za tu otázku. Ano, já jsem rád, že se v podstatě my v SPD, tady bych se rád pochválil, jsme opravdu obrovskou velkou měrou přispěli k tomu, k té změně ústavy. A že, se v, že je v ústavě nově právo na, právo na, právo na držení zbraně. A v této souvislosti děkuju předsedovi organizace Liga Libe, kterou určitě všichni střelci znají. Panu Černému, který přišel dokonce do sněmovny a předal mi pamětní odznak organizace Liga Libe za právě tu zásluhu, že jsem prosadil do ústavy tu, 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 tu změnu vlastně poslanecké sněmovně. Já jsem na tom pracoval s panem Černým skoro rok, protože ostatní strany to odmítali dát na program pořadu schůze. Usiloval jsem o to asi desetkrát to tam, to tam zařadit. Nakonec jsem tedy přemluvil na organizačním výboru i ve sněmovně ostatní kolegy, aby na a by to, aby to opravdu zařadili, aby se o tom opravdu hlasovalo. Pan, pan Černý ví, že určitě ho znáte všichni, kdo, kdo si vědete střelbě tu organizaci Liga to jsou ty hlavní, co se pořád do sněmovny chodí a přemlouvají ostatní a pořád telefonují a usilují za práva nás, legální držitelů zbraní. Říkám nás, protože je 300 tisíc a já vlastním zbrodní průkaz a, a, zbraně vlastním přes, přes 20 let, ale já jsem členem sportovního sovětského klubu, takže já, šílim, já chodím střílet na ty letající, letající holuby, ten trap. Ale jako nás, som, jako myslivců, sportovní sovětců, vojáků, policistů je na 300 tisíc, takže já vždycky budu do posledního dechu hájit samozřejmě, samozřejmě naše zájmy že já sám jsem jeden z nich, takže to by bylo sám, proč se dneska nám Evropská unie chystá zrušit olověné náboje, no, nevím, jestli a... to víte, takže Evropská unie si představuje, že budeme střílet asi plastovýma kuličkama místo, aby se zamě zaměřili na teroristy kvůli kterým staví všude na vánoční trzích a v velikonoční trzích betonový zátrasy mm. a ty mají nelegální zbraně, mm. tak ty byrokrati v Evropské unii chtějí uh, omezovat nás, co máme legální zbraně. No to snad není možný opravdu. Jo. Už jenom z toho důvodu bych odešel z Evropské unie, protože to je prostě na hlavu úplně tenhle způsob uvažování. No a k tomu, k, tomu, k tomu vašemu dotazu na můj dům, můj hrát, ano, to je ten druhý krok, protože tam napsáno, že ty podrobnosti bude upravovat zákon tak možná víte, že návrh zákona Můj dům, můj hrad je návrh zákona SPD. A dokonce ne SPD, já jsem mu navrhoval ještě za úsvit. dokonce ještě už v hmm. minulé volební období. A tenkrát, tenkrát, ho ostatní strany zamítly. Teďka jsme to podali znova, to no, tak teď před třema rokama už jsme to podali ve sněmovně znova, Hned, hned prostě v prvním roce, co jsme byli ve sněmovně z SPD, u nás to má na starosti poslanec Radek Koten, ten to má věci. A e, samozřejmě nám to ostatní strany opět zablokovaly, ten můj dům, můj hrad. Spočívá to v tom náš návrh zákona, když to řeknu jen duše, že každý, kdo násilím stoupí do soukromého obydlí, ať je to byt nebo dům, to znamená vykopne dveře, vylomí zámek, rozbije okno, e, vypáčí, já nevím, kliku a tak dále, tak e, pakliže vy se budete bránit proti němu ve svém obydlí, například v noci, tak budete vždy v právu. Když se budete cítit ohroženi na životě, budete bránit sebe a své blízké, které tam budete mít, tak vy budete vždy v právu nově. Dneska vždy v právu nejste. Dneska se posuzuje takzvaná přiměřená obrana nesmysl. a je to úplně nesmysl, protože když se přes někdo vloupá k vám domů, tak jaká přiměřená, tak proč se posuzuje přiměřená obrana, takže on vám tady vypáčí zámek, to, že jo, vloupá se k vám, jako jo, tak přeci je jasné, že vy musíte být vždycky právu, takže my to, to chceme takhle změnit. Vzpomeňte teďka na tu otřesnou kauzu. Teď to je z letoška, jak na té samotě u Plzně, ano, ano, z letoška. propuštěný Právě propuštění recidivista a vrah. Vrah, pozor, ale to ten pán nevěděl. No, jo. Jo, jo, to se zjistilo až následně. <kly> tak vrah, propuštěný vrah, právě se vloupal do samoty, na samotu úplně, mm. kde pán měl doma i svoji manželku. No a bylo to v noci. No tak teď si vám, že se vám tam vloupá cizí člověk, vloupá se vám domů. No tak pán vzal svoji legálně drženou zbraň a zastřelil ho. A doteď není případ uzavřen, slyšíte dobře. No. A posuzuje se, zdali se přiměřeně bránil. No. no to je neuvěřitelný ty český zákony. A my to chceme změnit, že přeci slušný člověk musí být na prvním místě, prvním místě to je SPD, ne podvodní gauner a nějaký kriminálník. Přeci ten naopak musí přesně vědět, co ho čeká, když no. se bude vloupat někam. Že prostě nemá žádná práva v takovém případě a že to prostě může schytat. Že jo? Takže to je úplně neuvěřitelná situace. Proto my budeme nadále, jako jeden z našich důležitých zákonů, Prosazovat zákon můj domů, hrát a my jsme autoři toho zákona. Mám tady další dotaz, jsem neskutečná no. ve Dobré Dobrý večer, přeji. Právě jsem ve Švédsku. Cena nafty je v přepoštu 45 korun za litr. Firmy se brání stavět nové provozy, protože vědí, že nebude elektřina. Pětkrát týdně zažívají pekárny Blackout, ve Švédsku 20-minutové výpadky proudu. Ano. ano, já o tom vím. Blackout, Otázka. No? Co pak celá Evropská unie ztratila rozum? Děkuji za pořád, píše Vojta. Tak, já o tomhle tom vím, o tom Švédsku. Dokonce o tom, jsme o tom i v SPD psali, je to asi měsíc pár, měsíc a půl. Ano, Švédsko je typickou ukázkou, kam jde, kam to dojde, když ve vládě jsou prostě ekofanatici. Hmm. Eko Ekofanatici ala zelení, což zelení rovná se piráti, že jo? oni ano, jsou, ano, ano, oni ano. jsou i v Evropském parlamentu, jsou zelení a piráti ve stejné frakci. Vlastně pirát je přejmenovaný zelený, že jo? A opačně, jo? To znamená, uh, to, mimochodem, přesně zelení jsou uh, vládnou právě v Berlíně, jsou v Berlíně a teďka vlastně vyvlastňují prostě soukromé 4 000 000. byty. Ale vyvlastňují prostě soukromý majetek byty. Ano. No tak te je, představte si, že si skováváte třeba máte, koupili jste na hypotéku garzonku třeba své dospívající dceři nebo synovi, že prostě jim, jim dáte garzonku na hypotéku, třeba jim dáte po té, co dostudují. A teďka tady se vlády, vlády chopí piráti a oni už ho naznačovali, že se má sdílet všechno i bydlení. Mm -hmm. Zaprvé ho chtějí zdražit, tímto lidi muset, budou muset pustit, že jo, a to je, tak a teďka, a teďka vlastně, tak já se netka vrátím tomu Švédsku, to znamená teď si vemte, když tady budou vládnout piráti nebo uh, alá zelení, že jo tak vy budete mít třeba garzonku skovaný pro svého syna nebo někoho a oni vám ji vlastní, oni vám oni by povinně vyvlastní. Jako samozřejmě oni vám za to dají nějaký peníze, ale proč by vás měli jako nutit někdo prodávat váš soukromý majetek, který máte to... notabene, jste si organičky ani vydělal. V tom Berlíně to bylo na základě referenda. No, já to vím, že je to na základě referenda, jo, ale... Je to svinstvo každopádně. No, ale to je přesně ta atmosféra, jako hmm. proč je to referendum někdo vyvolal. Hmm. Že? A to hmm. referendum vyvolali právě ti leti uh, uh, levicoví extrémisti a prostě piráti, hmm. ale to Německo už je tak daleko, že v podstatě ještě to referendum tam prostě vyhrajou. Jo, to je, to je neuvěřitelné, tomu je potřeba zabránit v té atmosféře. Ale k tomu Švédsku. Ano, máte pravdu. Švédsko došlo, vlastně Švédsko aplikuje takzvaný zelený úděl EU a jsou o pár kroků dopředu takže to skutečně způsobuje výpadky elektřiny protože tahle ta šílená politika Evropské unie, těch pirátů zelených a dalších ekofanatiků jako jo, tak vlastně tak vlastně způsobila situaci, že Švédsko nemá energii no takže vlastně přesně jak říkáte firmy vlastně nechtějí otvírat provozy, protože neví jestli budou mít elektřinu no to je začátek, no, to je začátek konce švédské no. ekonomiky tohle to znamená oni mají problémy s kriminalitou obrovskou s migrantama ano, ano, ano. Jako jo, já sám znám jednoho svého známého mimochodem je to tatínek uh, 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 tatínek manžela mé bývalé ženy jako jo a on, on emigroval po 68. do Švédska ten tatínek po kolika letech, 30, 40 letech teď se, teď se v Loni se vrátil do České republiky jako na důchod protože on žil v malém městečku u Malmé a už to nešlo? Hmm. Najednou obklopený migrantama tam, jako lidma, s kterýma to byla normálně země, kde, kde byl bezpečí, teď se tam začali zamykat. Obklopený migrantama z arabských, muslimských zemí, hmm. který mají nerozumí, co říkají. No, tam jsou zahalený ani jim nevidí do obličeje. Říkali, oni prostě řekl, že už tam nebude žít a žil si tam velmi dobře, dělal tam instalatéra, ty jsou vždycky potřeba, jako, jako měl spoustu práce, že jo. A, a vrátil se na starý sem, že už to prostě nejde tam. A to, to znamená, to Švédsko, to je opravdu katastrofální příklad, kam, když je to hloupá zelená politika. Mimochodem, dneska za mnou byla televize Prima a, a mysleli si, že mě nějak dostanou. Říkali, víte, že vás ekologická organizace Duha hodnotila, že máte nejhorší ekologický program ze všech politických stran. A já jsem říkal, o těchto, od těchto bláznivých ekologických aktivistů je to naopak vyznamenání pro SPD, protože my budeme bojovat nadále proti zelenému údělu EU, takzvanému green dealu, protože my jsme proti tomu, aby se zlikvidovaly peněženky českých občanů, zlikvidoval se náš průmysl a byli jsme závislí na a závislí na dovozu energie. No, takže jsem dostal, jsem dostal naopak pochvalu, že jsme ti, kteří jsme pro rozumnou ochranu životního prostředí, my jsme pro rozumnou ochranu životního prostředí, ale ne pro nějaký ekofanatismus, který zlikviduje úplně občany. Tak teď už můžete hovořit. Dobrý večer, další telefonát. Dobrý večer, zdravím vás. Pane Okomura, v neděli jste ve velké debatě na Primě s, s Babišem, s Fialou a s Bartošem. A jak už jsem vám jedno, říkal, je potřeba, abyste tam vzdělil, že, že spolu znamená spole abyste to citoval, jsme oh. na no popisně. A je potřeba to zdůraznit a vystrašit. ty mladí hlavně a tu, ono to není strašení, protože až přijde k moci oni, tak tady bude, budou Benešovi dekrety. Takže je potřeba, abyste to zdůraznila, abyste to tam řekl, protože tohle je jediná šance, abyste získal vody a oni je ztratili. Už jsem vám to jednou říkal, je to potřeba říct. Takže vám děkuji. děkuji za ty rady, co vám kde a jak říct, ale já bych rád, já bych rád připomenul, že já myslím, že to zá není jediná šance. Určitě je dobré to připomenout, o tom žádná. Ale v okamžiku, že máte 30 sekund na odpověď, tak já jsem se rozhodl, se tam nenapadat ostatní a nehádat se s nimi a radši představit náš program a naše pozitivní řešení. Jestli jste to viděl včera, tak se tam všichni pohádali vzájemně, kromě SPD. A naopak, já, jsem se, já jsem zachoval chladnou hlavu. A já hovořil o neděli, příští neděli. Já vím, já vím, že hovořil o příští neděli, ale zároveň jste reagoval na včerejší debatu, že jsem to tam neřekl, jo, jako předpokládám. Takže, takže jenom říkám, že určitě, určitě, je dobré ty věci připomínat. Na druhou stranu uvidíme, uvidíme, kolik bude prostoru, prostoru se vyjádřit a zdali bude něco podobného taky tématem, jo, protože v okamžiku, že odběhnu od tématu, tak mi tam zase začnou říkat, že odbíhám od tématu, mm, jasný, jasný. strhne se tam hádka a pak já, strhne se Hátka s moderátorem a pak se nedostanu ani k představení programu SPD, takže on to v té debatě. Chce určitou strategii, určitou taktiku, věřte mi, já jsem 20 let, 20 let vystupuju, takže mám zkušenosti, vím co a jak. Určitě to připomenou chce, ale uvidíme, jaká bude atmosféra, jaký budou témata protože když tam budou nějaký témata, třeba zvyšování důchodů nebo podpora živnostníků, který jsou klíčový prostě a podpora pracující rodin s dětmi, tak asi, nebudu odbíhat k sudetu německým Landsmannschaftu a koalici spolu a radši představím naše návrhy, jak těm lidem pomoci. Takže uvidíme tu atmosféru, že ten čas je omezený velice, jako v té televizi. Když odběhnou od tématu, tak mi hned moderátor skočí do řeči. To si taky prosím musíte uvědomit, že v okamžiku, že jdu o tématu, moderátor mi hned skočí do řeči a nenechá mi ani to, ani to už to další, co jsem chtěl říct. A já vlastně ztratím ten časový prostor. Jo. Je to zále, není to tak jednoduchý, že mi tam nechají říct úplně, co chci. Ano, třeba mi ne, nechají říct pár slov, ten vyskočí do řeči a uh, pak už ten prostor ani nemusím pořád dostat. Takže já z toho průběžně. Pojďte si, jak to vypadá na Barandově u Mirka Soukupa. Uh, zrovna dneska večer ve 2015 se vysílala Arena. No, já, uh, já jsem tam dostal prostor prostě minimálně. No právě protože jsem se tam, jsem se tam ohradil, že t, jako hledně to, já jsem po 25 minutách tam dostal prostor teprve, jako pan Zaurálek tam vedl monology. No a... už u soukupa. Ano, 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 a dneska v aréně, že jo, to se vysílalo 20.15, no a v podstatě pak jsem se nemohl vyjádřit k ničemu, ani už ve finále, jo. Jo, to znám, protože ten moderátor samozřejmě pak mi ten prostor ještě schválně nedá a já už se pak nemůžu vyjádřit k ničemu, takže to chce prostě vyhodnocu to průběžně a udělat maximum samozřejmě, jo tady není dotaz, jenom poznámení. Zdravím, pane Okamuro. Letím ve středu do České republiky a chci se zúčastnit voleb. Budu volit SPD, píše Petr z Norska. Děkuju moc a děkuju, je to, je, uh, vážím si toho, je to opravdu hodně obětavý od vás a děkuju moc, že takhle vážíte i tu dlouhou cestu, abyste nás podpořil a děkuju moc a je to o to větší závazek pro mě, abych ještě víc usilovně plnil náš program. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Okamuro. dobrý večer, pane Kapala, Žárka z Polabí. Chtěla jsem mít jenom takovou jednou uh, pro vás informaci. Včera dopoledne bylo na uh, Prima News zase u paní u paní, uh, jak se jmenuje ta moderátorka, teď si nesmím. Ne, jedno, uh, to, Ano, u paní Tománkové, tak tam byly tři policisté, jedna paní, myslím, že zlámalová se jmenovala, pán, neznám, ale moc hezky vás hodnotili, že máte nejlepší předvolení kampaň a že strašně dobře mluvíte a máte to jako promyšlený, na třeba od pana Babiše a tak dále. Tak to jsem vám chtěla říct, že vás pochválili. Děkuju moc, já jsem, to já jsem to zaznamenal monitoringu, ten člověk, co byl další v té debatě, byl šéf redaktor Mladý fronty dnes, pan Pleso, pak tam byla paní Zlámalová a pan a někdo a, dostalo se mi to, zaslechl jsem to, nečetl jsem to, neviděl jsem to a jsem, pře jsem jako příjemně překvapen, že po dlouhé době jsem zaznamenal nějakou pod, pochvalu od mainstreamu. No já jsem tomu taky nevěřila. No. Kukla jsem uh, to, co otevřenou, ale výborný, takže gratuluju moc, držím vám palce, celá děkuju. rodina a jsme vaši, vaši voliči. Mějte se krásně a loučím se s vámi. Na pane kapale, taky na Na Děkuju, děkuju a moc, moc děkuji vaší rodině za podporu a doufám, že se ta poch, pochvala projeví teda v tom, že, mh, že budeme mít podporu ve volbách, abychom mohli prosazovat program, co nejsilněji. A teď se k tomu píše rovnou SMS. Dobrý večer. Na televizi Barandov nyní běží arena Jaromira Soukupa, kde vystupuje Tomio Okamura. Ten ale vystupuje současně i na Sobodném rádiu. To je dnešní pořad Soukupa se záznamu, ptá se Karel z Brna. Když Tomio Okamura sedí tady u mě ve studiu, tak je celkem zřejmé, protože se neumí rozdvojit, že ten pořad Jaromíra Soukupa byl předtočen. Je to tak, děkuji za ten dotaz. Určitě samozřejmě chápu, že, že samozřejmě to zarazí. Všeobecně řečeno, ta pořad arena Jaromíra Soukupa se přetáčí o několik hodin před vysíláním. O několik málo hodin, takže je to samozřejmě aktuální. A díky tomu mohu být tedy tady v přímém přenosu na svobodném rádiu a zároveň jsem taky vlastně v aréně televizi Barandov, takže chci vám strašně poděkovat, že vlastně sledujete jak Barandov, kde teda jako moje vystoupení na Barandově, zároveň na Svobodném rádiu uh, a, uh, a jsem za to a, rád. A tady je to opravdu živě. Ano, je to tady živě. No. Tak další tady. Jsem dneska zdravím. Na jeho jsme si nechali zafixovat sazbu elektriky na tři roky. Snad tu možnost ČES ještě nezrušil. Dle mého je chyba to, že tam včera jasně nezaznělo, že je třeba bezpodmínečně odejít z takzvané energetické burzy. Naši předchové a předchůdci přece nebudovali cíly vědomě ty elektrárny proto, abychom těm pokrycům za naší západní hranicí dělali brbce, ale abychom měli levnou energii a s tím spojenou i kvalitu života, píše Petr z dětkasu. Ano, odejít z té energetické burzy je naprosto nutné. Jasně, ano. Tak další telefonát. Stište si prosím rádio, můžeme hovořit. Dobrý večer, večer pane Kapole, dobrý večer Tomio. No. Zakletá Já jsem, já jsem se chtěla zeptat, neuvažuje uh, Tomio Okamura jakože přece jenom spolupráci s Piráty, když pan Bartoš prozřel a už je, a už je proti migraci. A vy mu věříte? Ne, samozřejmě, samozřejmě. Jenom mě, zajímá, jenom mě teda zajímá, jako váš názor na, na to jeho prodření. No, tak... <laughs> Děkuji, poslouchejte v rádiu ano? Děkuji. za ten, řekl bych, dotaz nad sáskou. No tak když pan Bartoš tady deset let tvrdí, hmm. že, že by mu nevadila za deset, 15 let muslimská Evropa, když se pan Bartoš nedávno účastnil, e, otevřeně se účastnil demonstrace v Praze s názvem Uprchlíci, vítejte v České republice. Takže když senátorka pirátu Adéla Šípová zveřejnila, že se na migranty těší a podporuje kvóty pro Českou republiku, no tak. A teď týden před volbami, když vidí klesající preference, takže řekne, že už si to rozmyslel, no tak. Jako já si myslím, že by líp udělal, kdyby zůstal močet. Proto, protože teď si odradili ty voliče jejich, který chtějí přijímat migranty, což jsou voliči Pirátů, A e, takže teďka vlastně znejistili ty svoje voliče vlastně jo, ve finále, jo. to znamená, jako to je, kam vítr tam plášt, to je neuvěřitelný, co opravdu Piráti e, předvádí a je to absolutně nedůvěryhodná strana a samozřejmě s nima není řeč, protože oni takhle prostě mění program, kam vítr tam pláš. Měte si, že SPD nikdy nemění program, kam vítr tam pláš. My máme prostě propracovaný politický program, který vychází z dlouhodobého vývoje a vidíte, že pořád říkáme to samé a prostě jdeme potom aby se to prosadilo. V této souvislosti bych ale zmínil ještě, jeden, ještě jednu otočku o 180 stupňů a to je předseda KDU ČSL Marian Jurečka. No to byl fopa, to bylo. <laughs> no kdyby fopa, to bylo, to je, já se tady musím opravdu smát, i deset večer, jak se aspoň na závěr zasmějeme, ale, ale to se musím smát, já se opravdu prsknu smích ještě jak tou Jurečku s tím Bartoškem a s tím výborným, e to jsou prostě hadi, který prostě po každý říkají ve sněmu internet co jiného a ty to ně prosáklo aspoň na venek. Jak on řekl, že, je, že, že trvají na tom, že manželství je muž a žena, No a no, no a, když mu, a když mu řekli v ten samý den, no že, že by nemuseli být ve vládě, v koalici spolu, tak okamžitě otočil a druhý den řekl, že už na tom netrvá, že manželství je muž a žena. <laughs> tak, tak to jsem teda říkal, to je neuvěřitelné, co ti lidé předvádí. jsem čekal, protože on řekl, no. že by do takové vlády nešli. No jasně, no jo, a pak najednou... Stav... jo. Ale druhý den druhý den? No, no, je a, to, to a v podstatě, jak ty lidovci, za to za to udělají úplně všechno, zradí i základní křesťanské hodnoty jako program. To znamená, já se ani nedivím, že jim ta preference klesají na 3%. A jako TOP 09 a lidovci, kdyby nebyli v koalici spolu, tak, tak už jsou. ani ve sněmu nebudou. Což jako ODS si myslím, půlka členů ODS, podle mých informací, a půlka si revolvasy. No a chystají se na to, že po volbách, teda jako už Petra Fialu, už ho chtějí vyměnit. Uh, chtějí ho vyměnit za toho hejtmana českého kraje Kubu, jo, ale ten už v politice byl, už byl ministrem. A neuspěla A neuspěla se já, ale já, že jo, už před deseti lety takže to je ještě jen sej, ale oni evidentně nikoho nemají. A jde o to, ještě mají pana Bendu, že jo, jo, to mají taky Marka Bendu ještě. No, to je taky invertář, No, a já se jenom chtěl říct, že že uh, jako ta, ta, leta, ta, leten, ta otočka lidovců, že za základní křesťanské, prostě oni jsou, oni, jsou, oni, už nejsou ani křesťanská strana, že jo? protože v okamžiku, že řeknete takovýhle věci, tak v podstatě to už je, to je prostě absolutně důvěryhodný že jo? jo? takže oni za kory to vymění základní prostě program, no. Takže zase je dobře, že hnutí SPD je v podstatě jedinou stranou ve sněmovně, která má poslanecký klub, která říká, že manželství je muž a žena, zároveň nemáme nic proti homosexuálům, takže registrované partnerství je v pořádku, klidně ho jsme registrované partnerství, mají, slyšel jsem, že jsou tam nějaké problémy s dědictvím, ale trváme na tom, že manželství je muž a žena a nehodláme na tom vůbec si změnit. Tak, vážení přátelé, Máme po desáté hodině, nás pořád končí, to mi o toho má plnou, plné zuby taky. Ne, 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 no to ne, to já jsem plný energie, Ale, jako, to, já to, to já bych tady byl ještě dlouho. Ne, jako myslím, ne, to jsem řekl špatně, <těk> máš toho na tom programu teďka předvolevat tolik. No to je že pravda, že teď se ještě vrátí. T... No já se ještě jdu vrátit domů, a zapínám počítač, no, takže tak. Tak. se musím chystat. Mám, a, mám, a ještě tady mám nějaké jednání. Ano, ano, to je taky pravda. Takže já se s vámi taky loučím. Děkuji tomu, že jste si za nás udělal čas. Ano. Budu se těšit za týden ano, s Luskou. Za týden se uvidíme vlastně v tuto hodinu a bude taky tady naše poslankyně z PD se mnou Luzka Šafránková. Tak vážení přátelé, to bylo vše. Já předávám... Takže studia. přeji hezký večer a těším se za týden. Mějte já, se hezky. Ano, já, vám, já se taky loučím ze studia Beta. Přeji dobrou noc. No a zítra, prosím vás, od 19 hodin jenom v anonce. Tady bude Mediální odborník Petr Žantovský, ne tady u nás, ale po Skypeu. Takže vy, kteří čtete jeho materiály, tak si ho poslechněte. Ode mě to taky všechno přeji. Dobrou noc.